vás v podcastu Fight Club ve 107. díle. Jak víte, v tomhle podcastu si povídáme o hrách a o lidech a o světě kolem nich. A to znamená, že dneska se budeme povídat o Minor Wars, za chvíli s Markem Rosou, dále o Wii U a našich zkušenostech s touhle platformou, o pokračování Dishonored, o nové hře od studia Bungie a o novém projektu vývojářů z Tale of Tales. A vlastně potom tady bude takové malé bonusové okénko, které bude v režii Petra Poláčka. Nebudu říkat, co to je, abyste se na to o to víc těšili. Marku, ty tady sedíš vedle mě celou dobu. Budeš teď povídat o hře Minor Wars, jsi šéfem z Keen Software House. Už jsi tady byl vlastně, takže ahoj znova. Ahoj. Byl jsi tady v únoru tohohle toho roku a to Minor Wars bylo rozpracováno, vlastně jste říkali, nevíš, že to dokončíte brzy. Teď je to vydaný, tuším, od 28. listopadu? Mm-hmm. Toto vyšlo a před několika dny to vyšlo v češtině, že? Ono to ještě nevíde v češtině. Aha, ono to ještě nevyšlo v češtině. Tak ono to ještě nevíde a tam bude nějaký patch, který se tam vlastně přidá. Dobrá. A to se pracuje na té aktuali, na té lokalizaci. Dobrá, tak ještě předtím, než to vyjde v té češtině, tak se pojďme podívat na trailer, aby ti, kteří neví, jak to vypadá, tak viděli na vlastní oči. Jestli jste někdy chtěli být vesmírným horníkem nebo baníkem? Mm-hmm, baník. Opravdu se řekne baník. Ano, ano. Tak tady je banická hra pro vás, akční. Hele, když jsem říkal, že to vyšlo 28. listopadu, jak jste oslavili to vydání? No, já nejsem moc na oslavy, ale v podstatě asi tak, že jsme si refreshovali tu stránku na Steamu, tam, kde vidíš ty predaje, takže to byla taká asi nejlepší oslava. Že to jste neudělali jako nějakou velkolepou party, ve které byste rozbíjeli třeba kladivama kameny a... Ne, to ani ne. Ono je to aj tak vlastně len začiatok toho celého teraz. Já vždycky, když jsem viděl, že někde skončila nějaká hra, že tam skončila, že někdo dodělal nějakou hru, tak ty lidi, tak jako vývojáři s úlevou říkali, a jedu teď na dovolenou. Nebo teď se prostě ožeru někde a budu ležet 14 dní na zemi. Co to pro vás znamená, že jako byste tu hru vydali? Co teď jako máte v plánu dál dělat? No, tak už připravujeme to MMOčko. A potom ještě taky další projekt, který s Minor Warsom v podstatě nějak úplně nesouvisí. A takže já už vlastně píšem design na to MMOčko a současně ještě jako keby řešíme nějaké patche a tak dále v rámci tohoto Minor Wars vlastně na základě té nějaké odozvy, kterou dostáváme od lidí, jak jsem hovoril, ty hardwareové věci hlavně se snažíme vyřešit, takže jako pro mě se jakoby, ne, že nic neskončilo, ale hej, pro mě to je taky proces, takže... Jo, takže jako něco končí, něco začíná jinýho, jo. Tak, jako dobré akorát to, že... Něčem to je dobré, hej, že už to nemusíme tak nějak furt fixovat a tak dále, jakože ten konec tam nějaký je, hej, že tě misie a všetko možné, čo tam je, že to už nebudeme nějakým způsobem, že furt polišovat a bugfixovat, že takýto tento nekonečný kolotoč vlastně tých iterací, tak ten je ukončený, ale... Inak ako celkovo, ja už mám toľko nápadov, ale proste tých nejakých feature, ktoré chcem do toho MMOčka, že teraz už len rozmýšľam nad tým, jak to všetko pozapájať dohromady, aby to fungovalo, aby sme to zase stihli za nejaký ten rok vydať. Hele, Minor Wars je veľká hra a měla i poměrně velký úspěch, když se to rozjelo. Vy jste se dostali, tuším, na druhé místo na Steamu, jako nejlepší aplikace nebo indie hra, nebo hra prostě. Skoro najpredávanejšie. Oni tam majú tú tabulku tých top sellers a tam sa to udržalo. Ja neviem, to bolo asi celú noc, by som povedal, na druhom mieste, alebo tak nejak okolo toho druhého miesta, takže to bolo celkom zaujímavé. A potom to už kleslo, hej, samozrejme. Mohol by si, máš nejaký ako zdôvodnení toho, proč sa to tam vôbec na to druhé miesto dostalo, kromě toho, že je to skvelá hra?
jako vy jste tak věřili té komunitě, nebo ta komunita je tak velká? Já to zase moc nesledujem, že kdo se jak často udrží v tom top sellers. Možná teraz to budem trošku víc sledovat, aby som viděl, že jak se darí jiným. Ale teoreticky to může být aj tým, že prostě keď tam vyjde nějaká nová hra, tak automaticky se stane top seller, jako už tak z principu, vieš, že prostě je tam nová. Aj keď s nami tam vyšla nějaká ještě druhá, tam Miasmata, a oni se nedostali, myslím, na tu dvojku. Ale aj to může být, já si myslím, že to může být skoro tak, že veľa, jak se někdy hovorí, že obal predává, vieš, a teraz si zober, že já si myslím, že ty naše screenshoty a tak ďalej, to logo a všetko, že to vyzerá celkom pekne, aj keď ťažké mi to posudlo, to vidím, hej, 3 roky v kuse. Takže to mohlo tých ľudí nejak navnadiť, že to mohli byť také tie impulzívne nákupy, hej, že vidíš niečo, páči sa ti to a tých 20 dolarů ťa nezabije, tak si to rovno kúpiš. No vy ste ale zároveň byli jedna z her, vlastne jediná československá hra, ktorá sa dostala na Steam přes Greenlight. Teraz je tam už druhá, už je tam ten Eurotruck. Ano, ten tady nedávno, před chvílí jsme se teda dívali na nějaký krabičky, který nám tady leží, nějaký starší verze. Já když jsem koukal třeba, jak někteří jiní výváři, kteří mají na Greenlightu svoje věci, se snaží narvat na ten Steam, tak to bylo obesílání známých, jo, nějaký mailingový listy, prosím vás, jako volte tady pro nás, klikněte tady na nás. Jak se, dělali jste to sami, abyste se dostali na ten Steam? My jsme hlavně zapojili tu našu komunitu, tam je teraz, vtedy tam bylo, já nevím, asi 30 alebo 35 tisíc lidí, teraz je už víc, ale těch jsme zapojili a já si myslím, že asi oni tak nějak chceli, aby se ta hra dostala na Steam, tak prostě išli a hlasovali a ako úprimne neviem, koľko presne hlasov sme dostali, to v tej štatistike není, tam bol len tie, ten maximálny počet vizitorov alebo niečo takéto. Ale takže fakt neviem, koľko ľudí hlasovalo, ale ja si myslím, že asi najviac pomohlo to tá komunita, že keď niekto nemá veľkú komunitu, tak mu to moc nepomôže, alebo že sa tam moc nedostane. Že takéto hlasovanie, že proste s tým by ti tam narval ako svojich ľudí, ktorí by tam prišli odhlasovať za tú tvoju hru, tak to si myslím, aj keď nemám to ničím podložené, ale myslím si, že to je takéto minimum toho celého. Že inými slovami, že s tým ti neprinesie tú komunitu na ten Greenlight, ale skoro naopak ty si musíš tú svoju komunitu pritiahnuť na ten Greenlight. Rozumím. A když ste mieli takhle veľký akoby úspiech, teda môžeš naznačiť třeba aspoň, co to znamená v řeči peněz. Kolik to třeba vidělo, nebo jako, jak jste na tom daleko, třeba jestli se to splatilo už nebo nesplatilo, jaký máte plán s tím dalším, teda s těma prodejma nebo vizi toho, jak se to bude prodávat? Kdyby jsem jako porovnal to, co se nainvestovalo do toho vývoje, tak to se ještě úplně nesplatilo, i když počítám ty predobjednávky a tak. Ale teraz je to vlastně dobré v tom, alebo optimistické v tom, že vlastně na ten další projekt OMOčko, tak tam vlastně na to se zarobilo jako během chvilky ty peníze na tom Steame. Takže ja som ako keby v klídu, hej, na to ďalšie obdobie, že nemusím sa nejak stresovať, alebo že by sme žili z mesiaca na mesiac, alebo, a čo je asi najlepšie, že nesom závislý na peniazoch od investoru, to je asi pre mňa taká najväčšia výhoda. Uleva, hej, presne tak. Hele, vy ste, máte dobrý prodej, máte veľkou komunitu, ale zároveň v tý hře máte DRM-ko, takový to always online DRM-ko. To muselo asi řadu lidí docela naštvat, ne? Nebo odradit. No. To jste se nebáli, já, toho já vůbec toho zaimplementovat. My jsme to nazvali, že to není DRM-ko, hej, že to je prostě vlastnost té hry. No, tím se nic nemění, hej, to pořád je DRM-ko. Teraz těch lidí vlastně nasírám víc, ale tak to já jsem na to pozorně z viacerých pohledů. Jeden je taký, že keď si zobrieš, že koľko peňazí som ja do toho nainvestoval, aj investori, aj ako môjho času a tak ďalej. A toto všetko istým spôsobom nechcem ohroziť tým, že by na to napríklad niekto prvý deň nejak krekol a tak ďalej. No a takže keď si zobrám ako keby na také vážky, už, že... Už to bolo kreknutý mimochodem. Ne, myslíš? Ne, ja sa pýtam. Ja myslím, že ne, ako my to ne. Tak raz za deň čekujeme, hej, tie akože, jak ten Torrent Bay a tieto veci, ale Pirate Bay vlastne. Pirate Bay. Ale ešte som to tam nevidel. Akurát bol tam jeden fake, ale to potom stiahli preč. To bolo nejaké 3, dačo giga. Neviem, fakt to bol nejaký fake. Priznej, že ste to tam dali vy, ako ne, na to ne, Pirate Bay, ne. A objevilo sa nejaké hnusné východonemecké porno potom. Tak, takže proste ja sa na to pozerám takým spôsobom, že bohovi, jak by to dopadlo, keby ta hra bola kreknutá prvý deň. Akože proste to neviem odhadnúť, hej, to by mohlo by to byť samozrejme 100-krát lepšie a mohlo by to byť 100-krát horšie. Ale riskovať to nebudem, takže ako teraz to pen tak čisto egoisticky, ale keď si dám ako navážky, že či naserieme pár zákazníkov alebo predáme nejaké a zarobíme, aby sme mohli fungovať ďalej, tak radšej si berem tú variantu, hej, kde môžeme fungovať ďalej. S tým, že niekde není napísané, že
ten always on jedného dňa nějak jako trošku nezredukujeme dokonca. Takže přemýšlíte o nějakém offline módu. Ale až to bude v takomto okamihu, keď na to nebude ta naše existencia závislá, víš. Lebo teraz je to naozaj tak, alebo teda ten prvý týždeň jsem si hovoril, že nech máme aspoň peniaze na MMOčko alebo nějaké další věci a tak nějak hrát se s týmito věcami můžeme aj neskôr, keď už budeme viac v pohodě. Když zmiňuješ to MMOčko, tak vy jste teď v takové jako zvláštní situaci. Na jednu stranu můžete mít radost, že David Braben a Chris Roberts a tady tyhle všichni hodili na Kickstarter svoje vesmírné věci, ale zároveň oni o nich uvažují také jako o multiplayeru nebo MMOčku. Jak se díváš vlastně na celou tu teď mány kolem vesmírných her, která vám třeba možná i pomohla tím, že se o nich mluví a lidi se podívají, najednou vidí na Steamu nějakou vesmírnou hru, řeknou si, tak si ji zahraju, dřív než ten Roberts nebo ten druhý to dají dohromady. Já mám taký pocit, ale zase je to na můj pocit, že většina lidí chápe Minor Hall skoro jak Descent, než také tě Wing Commandery a tě Free Spacey alebo Freelancery a tak dále. A ono to tak nějak je pravda pol na pol, lebo v té naší hře tam jsou samozřejmě tě interiéry a tě exteriéry, ale já bych to skoro radši do těch interiérů ťahal, lebo aspoň tam mě osobně to nějak víc baví. No a takže já tohoto Brabena a ten Robertson, tak ne, že neberem jako konkurenci, ale já si myslím, že oni ty hry fakt jako chcou robiť o trošku něčem jinom, než čo je to naše, lebo aj keď jsem viděl jako u toho Brabena, tam úplně nevím, čo si mám myslet, že jaký je vlastně jejich plán. A u toho Roberta, tak tam si myslím, že oni to budou ťahať fakt iným smerom, pretože to, čo ja plánujem do toho MMOčka, tak to je skôr to, že tí ľudia si budú budovať tie stanice, ale akože normálne jak z Lega, hej. A čo v podstate už máme aj v tomto, ale není to tam úplne, čo máme aj v tejto hre, čo sme vydali, ale není to tam úplne sprístupnené. No, ale tady mluvíš teď vlastně o srovnání toho Minor Warsu a těchhle těch jakoby kickstarterových projektů, ale když děláte na tom MMOčku, tak to v podstatě lezete do dost stejného prostoru, jako kde je Braben se svým Elitem a kde je ten Roberts. Ne? Jako stále to vidím jako jiné hry, víš. I v rámci toho MMO teda. No, protože jako, tak mám být upřímný, tak o těch dvou hrách, které vzpomínáš, tak oni získali nějaký taky největší popularitu alebo jako povědomí mezi lidmi. Asi len kvôli tomu, že to sú známe mená, ale podobných projektov ja poznám ako desiatky, hej, ktoré väčšina z nich asi nebude nikdy ani dokončená, ale vyzerajú tiež pekne a tak ďalej, akurát sa o nich toľko nehovorí. Takže a nikdy mi to ako nerobilo vrásky, pretože to sú úplne iné hry, hej, že tam už aj tá fyzika je taká, že Minor Wars je vyslovene taká tá first person shooterovská fyzika, že keď narazíš s tou loďou o skalu, tak máš pocit, že sa odrazíš a všetko je to také, proste keby si bol v nejakom fakt nejakej lodi. U toho Star Citizena, tak tam mám skôr pocit, že to bude také, poletuješ nejakou loďou, nejakou super veľkou rýchlosťou niekde a máš aj takú tú zotrvačnosť, hej, a keď ideš do zakruty, tak vieš, čo myslím, že ako myslím si, že to, že z tohto hľadiska je to úplne iná hra a aj ten Minor Wars, ako ja skôr plánujem naozaj tak, aby sme tam dali tie sandboxové prvky, ale také, že si buduješ tú vec a tie stanice a ťažíš tam tie súroviny. V podstate čiastočne som to chcel do tejto hry, ale tak úplně to nevyšlo. Nevyšlo to. No. Mohl by si takhle, když říkáš, že něco nevyšlo, když by si měl vzpomenout na nějaký nejtěžší okamžik vývoje Minor Wars, co by takový ten jako, když si opravdu běžel hlavou proti zdi a říkal jsi jako tak, tahle srážka a jsem mrtvej a ta hra nikdy nevyjde, co by to bylo? Tak také momenty jsou tam vlastně furt. Hej. Celý vývoj, jo? No. Mlácení hlavou do zdi. Tak. Akurát, že by som si myslel, že to nikdy nedám dokopy, tak to ne. Ako, to som ja vedel, že aj keby som, ja neviem, akože proste nejak to dám dokopy, hej, keby som to mal nakoniec dokončiť sám, povedzme, alebo niečo také, keď už hovorím nejaký extrémny prípad. Ale to vlastne tam máš stále nejaké také rizika a tak ďalej. Ale asi, čo mi na vec tak vadí, je skôr to, keď ako máš nejakých ľudí a oni proste nezvládnu tú vec, ktorú potrebuješ, aby ako zvládli, a oni to nezvládnu, tak to sú asi tie najväčšie okamihy. Takže vlastne, lidský faktor. Presne tak. A toto vlastne zažívaš ako permanentne, hej, že to je od rána do večera vlastne niekto niečo, ako nechcem tvrdiť, že každý, ale niekto niečo nezvládne, takže to je asi taká najnepríjemnejšia časť toho celého. A ty musíš být zároveň šéf toho týmu, že jo, a být ako ostrý na ty lidi. Dobrá, nebudeme sa v tom možná pitvať, co kdyby niektorí z nich se dívali, aby to nevzali osobně. Nevadí. Hele. To zoberu. Hele, vy jste vlastně s Keen Software Housem, jste nezávislí vývojáři, sám si ho tady zmínil.
A teď jakoby, když se dívám na ty Kickstartery nebo na nějaký nový nezávislý projekty, do kterých se valí velký peníze, máš pocit, že se to vyplatí vůbec? Jako bejt na téhle straně, na té nezávislé straně a snažit se tím vydělat peníze? No já si myslím, že je třeba být fakt opatrný. A teraz, když tak hovorím nějak tak retrospektivně, tak těž si hovorím, že na některé věci jsme zbytočně platili, alebo tak, že... Třeba na jaké? To zase už by bylo také to specifické jako na těch lidí, ale jako upřímně častokrát jsem zaplatil za něco, co jsem prostě nedostal, víš, a tak dále. A takýchto případů je strašně veľa. Takže aj teraz například do toho MMOčka budeme ještě cca jako 5x víc opatrnější při tom jako při platení, protože potom se ti naozaj ten jakože ten vývoj predraží a nakonec se můžeš dostat teoreticky do situace, že vlastně ani nezarobíš to, co si do toho dal. A len kvůli tomu, že prostě, lebo tě predaj jako samozřejmě trošku závisí, jako zatím se nám darí, hej, takže já nechcem hovorit, že máme nějakou smolu, ale takisto, víš, čo keby například tě predaje boli třikrát horší, hej, alebo tak. A to se může jako jednoducho stát, lebo tam je to podle mě fakt dost loteria. Takže mně se páči právě, že Kickstartery v tom, že ty si jakoby otestuješ tu myšlenku, či je o ňu záujem, dostaneš na ňu peniaze vlastně hned na začátku. A keď máš ešte peniaze isté, tak potom to urobíš. He? Samozrejme, musíš to robiť v rámci toho budžetu, pokiaľ do toho dáš ešte vlastné peniaze, tak to už riskuješ. Ale že v tomto je to dobré, že není to tak, že robíš 3 roky na nejaké hre, dáš do toho úplne všetko a nakoniec po 3 rokoch by si zistil, že nikto to nemá záujem a že si vlastne len tak vyhodil ako čas a peniaze. Takže v tomto sa mi páči Kickstarter. Ale ako ja si myslím, že dosť veľa ľudí za také 2-3 roky bude dosť sklamaných z toho, že jak tie projekty dopadli, ale hlavně tak, že já si myslím, že veľa těch projektů nakonec bude vyzerať úplně jinak, než jak jako jsou teraz prezentované, čo se v podstatě aj nám stalo, protože aj ta moja představa o Manor Wars před 3 rokmi byla o trošku jiná, než jak vlastně jako ten Manor Wars vyzerá. A to je jako keby to riziko, keď dopredu ohlásíš, že jak to bude vyzerať a tak ďalej. To si myslím, že Petr Molinek, ten by asi o tom věděl rozprávať. Jo, ten si má velké zkušenosti. Ty jsi na začátku tady toho našeho povídání zmínil, že děláte to MMOčko a ještě nějaký jiný projekt tam je rozpracovaný. No, to právě by som rád zkusil cez ten Kickstarter. Mm-hmm. Jinak je z toho důvodu, že zase prečo do toho nějak investovat peníze, riskovat to celé a tak dále. A jednak aj z toho dôvodu, že si myslím, že tým sa otestuje, či o to záujem. A keby o to nebol akože žiadne záujem, hej, tak lepšie ako s tým nestracať čas, než si robiť nejakú vec ako keby do šuflíka, hej, ktorá zaujíma len teba a nikoho iného. A aj si myslím, že dobre by to bolo v tom, že vlastne pri tom Kickstarterovom projekte urobíš nejaký trailer alebo nejaké video, v ktorom to ukážeš, nemusí to ešte fungovať, ale ukážeš to. A aj keď potom to už budeš tomu týmu ukazovať, že jak to vlastne chceš robiť a tak ďalej, tak vždycky môžeš ukázať ten trailer, aby chápali, hej, že ktorým smerom to ide a potom sa ti nestane to, že ti budú robiť modely, ktoré vyzerajú úplne inak, než vlastne, jaký bol ten pôvodný zámer. A môžeš nejak nám říct třeba detaily, nebo nejak naznačiť, o čem tenhle ten projekt bude? Nebo co to je žánrově třeba, jak to bude vyhranené? Žánrovo, no ono by to bolo ako... Já nechcem ještě toho úplně tak veľa prezradit, lebo... Ne, on trošičku, krapány. Rozhodl, ale bolo by to skôr o prírode, než o týchto vesmírnych veciach a v podstate nejak tretinu toho celého by sme venovali ako keby hudbe a tomu vizuálu, ale nie tak, že ako na úrovni 3D toto by bola v podstate 2D hra, ale jednoducho, jak tuto v Minor Wars se vlastně tam od rána do večera riešime optimalizácie a to, jak to urobiť ako dobre v 3D, tak aby to bolo vypolišované, aby človek mal z toho dobrý pocit, tak tuto by sme sa skôr sústredili na to, aby tam bola dobrá hudba, zvuky, aby to pekne vyzeralo. Ale v tom 2Dčku je to všetko tak nejak podľa mňa stokrát jednoduchšie, hej, že tam jednoducho viac sa môže hrať na nejakého režiséra, skôr až takého filmového a menej na nejakého takého toho technického proste, ktorý fakt rieši od rána do večera, že niečo treba optimalizovať a tak. A takže takáto hra, no. Tak mi sa to, ten nápad sa mi páči a je to také trošku netradičné, ako nechcem povedať, že platformerová hra, lebo je to skôr taký nejaký platformerovo RPGčkové v prírode. Hlavne tá príroda, tá zeleň, že jo, ty lesy, ty tam chybí na hore. Toto, aj toto, hej, že to je napríklad to, čo sa mi páči na takom Far Cry, hej, že to máš tu zeleň. Mm-hmm. A čo sa mi napríklad páčilo v Crysis 1, že tam to bolo a potom v 2, tam už toho zase tak moc nebolo a už to bolo len proste ďalšie mesto, hej. Mm-hmm. Takže, no a ešte táto hra by bola ako v takom období, z ktorého som vlastne ja žiadnu hru nehral.
jako časového, myslím, že úvodcovka historického období. To prostě hrozně týzuješ, hrozně provokuješ. Tak řekni, musím se zeptat, řekni, v jaký době? Ne, já to fakt radši urobím tak, že připravím pěkně ten trailer. Dobrá. A hodíme to na nějaký Kickstarter, alebo to Indiegogo, alebo něco také. A uvidíme, jaký to bude záujem. A uvidíme, jak to dopadne. No. A já to hlavně chcem urobiť, jako, aby to pěkně vyzeralo. No. Mhm. Dobrá, tak těšte se tedy na zatím neohlášenou, vlastně takhle naznačenou hru od Keen Software House a určitě si zahrajte Miner Wars, podle Marka to stojí za to a recenze na Games vyjde samozřejmě taky a o tom vás včas informujeme. A to by bylo teda pro rozhovor všechno. Marku, díky, že jsi takhle hezky odpovídal a že jsi tady s námi se mnou poseděl, ale ty ještě nikam neodcházejí, protože posedíme spolu i při velkém podcastu, i při tom novinkovém podcastu. A já poprosím režii, aby tam šoupla naší předělovou znělku. Tak. Jak vidíte, jsme tady už trošku hojnějším počtu. Přišel Martin Bach. Čau. Kterého vystřídá Petr Poláček. Ne teď. Ne. Až ti řeknu, Martine. Tak se vyměníš s Petrem. Je tady Lukáš Grigár. Čau. Lukáš Šok, takový jako extenze Bioshocku. No, jasně, já mám ty šoky rád. A Marek, jak jsem už říkal, tak ten s námi zůstává. A budeme si povídat o těch hrách, budeme se povídat o novinkách a tématech, které tady máme hezky napsané ve scénáři, ale ještě předtím, možná Martine, řekni do toho našeho servisního okénka, co se stalo a co se nestalo a co by si rád oznámil světu. Stalo se to, čemu by si rád vyzval svět třeba? Stalo se to, že jsme nevyhráli křišťálovou lupu. Což ale není to špatná zpráva zase až tak úplně. Ne, tak není to nic hroznýho, byli jsme pátý, samozřejmě děkujeme všem lidem, kteří pro nás hlasovali. Myslím si, že jsme proto udělali z hlediska jako propagace docela dost, aby jsme tam prostě nějak uspěli a snad to jako nebylo nějaká, snad ta propagace nebyla nějaká moc otravná, myslím, že prostě třeba to video jako bylo zábavné i samo o sobě a uvidíme, jak se k tomu postavíme příští rok, ale každopádně teda díky všem a pátý místo podle mě jako není úplně špatný, když jsme se dostali do první pětky, není to špatný, není to jako medaile, ale... Jako jsme ale porazili, ale není to špatný. Ale porazili jsme Mimino, jako. Takže jako, důležité. Myslím, že to je jako respekt, to jako si zasloužíme. Takže to je asi jediná věc, která tady se dá říct v servisním okénku. Jenom bych možná jako dodal, tam slibovali jsme už před nějakou delší dobou, tam nějaký to společný okno, ve kterém bude spustit takový podcast a zároveň na boku ten chat. Tak dneska jsem se na to ptal, kluci už to dělají, jakože už na tom teda pracují, už to není jenom jakože slíbená věc, ale už na tom pracují, tak já doufám, že se to prostě třeba během následujících třeba dvou týdnů stihne a budem to moc moje vydat, že si budete moc pustit podcast ve velkém okně a napravo budete mít ten chat. Dobře. To je asi všechno, jinak mě nic nenapadá. Dobrá. Lukáš... Ne, vím, ještě jedna věc. Aha. Ještě jedna věc. Ještě prosím vás, máme takovou akci dneska vymyšlenou, která bude končit 22. prosince. A je to ve spolupráci s Moje ID, to je takový ten systém pro univerzální přihlašování na různých službách na internetu. A bude to probíhat tak, vyjde o tom dneska článek na Gamesech, bude to probíhat tak, že vlastně každý, kdo si udělá účet na to Moje ID a provede všechny ty tři kroky, které oni tam jsou, tam je nějaká jakoby i ověření přes poštovní adresu, že vám přijde nějaký PIN prostě poštou, tak každý, kdo to udělá, tak dostane 4 GB flešku Games.cz. Takže myslím si, že jako docela jako pěkná nabídka, budeme ty flešky se budou vyrábět přímo prostě pro tenhle ten účel a limitované množství a už nikdy nebudou a tak, takže doufám, že tohle to se vám bude líbit. Je to fakt jenom o tom vyplnit formulář na netu, nechat si poslat prostě nějaký ty... A to moje ID zatím stojí vlastně společnost CZNIC. Je to vlastně ta... Já nevím, jestli je to firma, no, to není firma, prostě je to organizace, sdružení, který vlastně se stará o registraci domén na českém internetu a takhle. Není to žádná komerční firma, který byste dali svoje osobní údaje, oni vás pak spamovali. Je to opravdu jako nezisková záležitost. Takže tak. Jde o tom článek s nějakýma informacemi. Takže tak.
Takže dobrý, přejdeme. Vyplníš si to, ne? Chceš flašku Games? Flašku? Já jsem neposlouchal zrovna, tady jsem mluvil o flašce. Flaška. Wow, no tak samozřejmě. Obrandovaná Games. Ty neúplatný novinář se nechám uplatit tím, kdo mi platí normálně peníze. Takže to není asi jako úplatek. To není úplatek. Pojďme přejít na novinky a to znamená na Wii U. Tak my jsme se tady trošku pomnožili. Aj Martin se přesedl, dáme Petr si přisedl, Petře čau. Nazdar. Ty jsi přišel speciálně kvůli tomu, že máš doma Wii U, stejně jako já, že na Wii U byly dělaný nějaký články a humorný videa. Už se ho rozbalil, nepotřebuješ ho unboxovat? Ne, já to moje už si rozbil, tak to už jako nemá smysl. Je, to nabíjí, bez by se tě bál. A budeme si tady o Wii U povídat. Petře, já jsem ty svoje dojmy nějak tak shrnul v článku, takže teď je jakoby čas pro tebe. Teď je chvilka pro tebe. Řekni, co si myslíš o Wii U? Já myslím, že jsme to docela konzultovali. V zásadě to mám hodně podobný a ani se na to nedá jako po tak krátké době říct nějaký jasný názor. Fakt to mám doma jak dlouho. Dobře, tak týden, nevím Wii U, počkej, hry, jako, který jsi na tom hrál. Týden a z toho prostě jsem to třeba používal aktivně pár hodin, asi 2 nebo 3 dny. Takže zatím jenom zjišťuju, co tam funguje a nefunguje. Stejně jako u každý konzole, že jo, z začátku. Navíc u Nintendo je to daný tím, že oni spoustu těch služeb spustili fakt až, nebo spouštějí postupně a některý třeba ještě zatím nejedou vůbec. Ale chceš tady jakoby slyšet můj názor na hry nebo na ten systém? To je jako... Začneme u systému. Systém je, já nevím... Je to sice nová konzole, ale je to de facto, není to nic novýho, že? Výkonově. Jo, to bylo vždycky takový, nová konzole většinou, dokud nevyšlo víčku, tak rovnalo se výkonový skok, to znamená hezčí hry, v začátku úplně stejný, jak na předešlý platformě a časem se to jakoby zlepšovalo a tak dál. Takže tohle je stejný, jak kdybych si tu hru picnul do Xboxu nebo do PlayStationu. Jako to, jak třeba vypadá Assassin, mluvím teďka o těch non-Nintendo hrách. A jsou tam pěkný věci, třeba ten Miiverse. Já jsem na to díval včera, teda po tom tým článku, a je to strašně zjednodušená sociální síť, jakoby jejich uzavřená. Ale o to přehlednější mě přišlo docela jako zajímavá, že pokud se to chytne, tak třeba jako sdílení nějakých
nebo na nějaký pokec o těch hrách a jako hraješ tohle, blablabla, jo, hraju, já jsem se zasek, prostě, můžeš mi poradit, jasně, můžu ti poradit. Vypadá to fakt docela pěkně v tom, jak je to jednoduchý. Ale nejlepší funkce té konzoly je fakt to, já vím, že to spousta lidí nevyužije, ale mně přijde super, když pracuju a vedle na stole mám prostě ten ovladač obří. A fakt třeba jako 10 minut, 20 minut, půl hodiny bych si něco zahrál, že? Protože jsem unavený z psaní. No, ale velkou... já tomu říkám prokrastinační no, chvilky. Jasně. No. Ale velkou televizi bych kvůli tomu nezapínal už, protože to znamená, že bych se musel přesunout prostě z té židle u monitoru jako někam jinam, musel bych zapnout televizi, musel bych zapnout receiver, že aby šel zvuk, všechno tady, to prostě 5 minut práce a jako než se přepojit to, kabely, než se jo. To nabutuje všechno, jo, takže prostě já si tu konzoli můžu zapnout prostě na tom malém krámu. A hrát i toho jako velkého asasína na tom ovladači, což na tu chvilku, nebo potom než jdu chrápat, tak prostě na hodinku, hodinku a půl je super věc. A já teda měl trošku jináčí zkušenost s tou vzdáleností, kterou můžu s tím ovladačem od konzole ujít. Já seděl vedle v místnosti a pořád to fungovalo. Či bylo to nějaký... Já jsem to pak taky vyřešil, jo. Ale musel jsem konzoli nasměrovat na otevřené dveře jo. A lehnout si na postel tak, aby jsem ovladač měl vytrčený před na otevřené dveře a chytal jsem tam ten signál. To je zásadní rozdíl v tom, že Pavel bydlí v bytě z nějakého roku prostě 38, že jo? A Petr v novém bytě, že jo? No, jako, paneláku. No, tak jako panel. No, ale tak jako v paneláku, že jo? Tam ty stěny nejsou zrovna. Tam jsou prostě jako vidle, ne? No. Pavel má jako bytelný byt, že jo? Tohle je já pro mě... Já že ten můj dům je ze slámy. Není z vepřovice. Tohle je pro mě nejlepší funkce té konzole. Neříkám, že bude revoluční, že změní to, jak se ty hry hrajou. U některých možná jo. My jsme spolu ostatně absolvovali šesti členou party. To je na tebe. Ne, na oba. Šesti členou party hráli jsme Mária v pěti. A bylo to super a fungovalo to. Tam třeba ta funkcionalita, že člověk s tím gamepadem jakoby dělal něco jiného, než těch pět zbývajících s tím emotem. A těch pět zbývajících mu nadávalo, že to dělá špatně, že? Tak samozřejmě, ale to je právě... Ne, to... on tam každý dělal něco úplně jiného, než jako chtěli dělat ty ostatní. Nás tam bylo moc, totální anarchie, ale... hra. To není multiplayer, to je chaos. Ale takhle player. Ten mulťák fungoval fakt skvěle. Jsem zvědavý na Raymana, který vypadá tady v tomhle ohledu opravdu hodně, velmi strašně tak... zajímavě. Raymana jsem hrál, že na Gamescomu. Jsi ho hrál. A to jsem byl zrovna ten, co to neumí na tom ovladači. A to jako bylo prostě, to fungovalo strašně dobře, ale já jako si moc nedovedu představit, to co samozřejmě znamená, že mám třeba jenom malou představivost, ale to využití jako herní mi přijde, že se jako že ten to spektrum těch možností, jak to bude fungovat, se pohybuje jenom u tady těch, neříkám party her, ale u tady těch jako jednoduchých kooperací a nehrál jsem třeba to zombie, který se tobě, myslím, líbilo, když to zkoušel na Gamescomu, nebo jsi si hrál tu finálku. Já jsem ji na chvíli spustil, ale myslím, že ty party hry nebo jako ten rodinný prostor je pro Nintendo poměrně důležitý, jo? Že tímhle tím směrem nezáleží to bohužel na Nintendo, jestli ty hry takový budou vycházet. Jo? To... Zvedni si mi krák, Martin, než začneš mluvit. My už jsme to říkali, už tenkrát, když jsme na E3 to s Petrem viděli, že prostě jako potenciál té konzole je v tom multiáku. Jakože to prostě fakt jakoby všechno tam tomu nasvědčilo, tam jsme vlastně viděli toho Mária, Raymana i zombiů a všechno prostě, všechny ty hry vypadaly v tom multiplayerovém módu xkrát zábavněji, než prostě v klasickém singlu, jako. Takže jakoby to, že se na to soustředějí, je to jakoby jedna možnost prostě, jak ty lidi zaujmout, že jo, proč ne, no. A když jako, samozřejmě, ale omezej si tím množství jako zákazníků, který to jako opravdu využije, že jo, protože málo kdo má, nebo nevím, ale v mém okolí prostě rozhodně se nepohybuje nějak moc jako lidí, kteří by měli třeba rodinu už s většíma dětma a byli by schopní prostě s nima hrát, nebo ochotní s nima hrát prostě ty hry v mulťáku a prostě ve čtyřech lidech prostě někdy v obejváku. Já zase jako ta zkušenost, jak jsem sezval domů lidi, že jo, tak aby jsme hráli toho Mária, tak každý z nich na to do dneška vzpomínal. Ještě mi potom psali Darek Šmí, ten z toho byl úplně unesený. No, to bylo převčírem, ne? No, to bylo... Že zrovna Darek, který byl ten Forever Alone Houba. Ten byl neustále jako v bublině, ale pořád na to vzpomíná, říkal, že se mu nezdá o ničem jiném než o houbách. A že jako bylo to docela takový jako příjemný, mám pocit, že ty Nintendo hry jako všeobecně dost vybízejí k tomu multiplayeru, jako to Mario Kart nebo tady tohle to. Myslím toho, jako s razítkem Nintendo jo, takhle. Jo, z toho prostě pramení můj prozatímní dojem, protože jinak ten systém, jak říkám, je to normální konzole současná plus nějaká funkcionalita navíc. A kdybych jako se měl rozhodovat, jestli do něho
jestli do toho vrazit prachy teďka, tak jako nevrazil bych, že jo. Hmm. Já bych někomu chodil, kdo to má, kdo je prostě Nintendo fanoušek. A tomu bys vrazil. Ten si to pořídí prostě pro ty hry, že jo, který já si rád zahraju, ale není to můj primární cíl. Tak němu bych chodil jako si zahrát, ale nekoupil bych. To neznamená, že ta konzole je nějak blbá, no, zatím je to pomalý prostě menu. A... Já se no pýtám, vy tu normálně hráváte na konzolech, alebo skoro na PCčku? Asi na všem. Jak do? Na všem. Čo? Já na PCčku rozhodně. Dobře, doma ne, no, protože nemám konzoli. A jako já to střídám, mám doma vyskládaný, tak jako vedle sebe všechno, takže... Já musím říct, že třeba jako konzole mi nebaví zapínat, protože tam jsou, nejsou hry, které by nebyly zreplikované na PCčku. A u toho výučka mě baví to, co už jako naznačil Petr a co hrozně mi jako vyhovuje, vzít si jenom ten ovladač samotný a nezapínat televizi, jo? Že to hrozně odpovídá tomu, když si dolehnu do postele a mám sebou iPad. Aby jsem to dobře chápal, tak tato nová konzole je vlastně taká, že tam máš nějaký displej na tom ovladači, ano, ano. A tam vidíš to jisté, co normálně na telce, ano? Ano. Jo. A nebo něco jiného tam můžeš. To je jakoby jedno. Hej. Jo, jako kdyby si v Minor Wars lítal na televizi s tím ovladačem a na tom displeji na ovladači měl, já nevím, inventorář. Což mi přijde, přijde fakt divný, jako že vlastně to mě na tom mrzí, na tom, nebo ne mrzí, mi to úplně ukradený, že? Ale že mi to přijde, že jako potenciál pro jednoho hráče to má nulový, jo? Že naopak je to, no, je to jako, že převostřuješ a koukáš nahoru dolů. Jako ona to není jako... To není povinný, třeba v Assassinu. No jasně, že to je úplná zbytečnost, že prostě pro jednoho hráče tenhle ovladač nemá podle mě skoro žádný smysl. No, třeba v tom zombiu je aktivně využívaný, že ho používáš jako braille nějaký, že ho takhle zdvihneš. Okay. Jenže to je zase jako zatím, že jo, prostě tedy o to, jestli prostě všechny ty designové nápady už jsou vyčerpaný v launchových hrách, což prostě ze zkušeností víme, že to jako... Většinou nebejvají ani naťuknutý, že? No. Takže jakoby oni určitě budou schopní prostě, pokud to bude pro vývojáře zajímavý, tak tam určitě budou schopní na to vymyslet nějaký jiný věci. Ale já jsem chtěl říct jako ještě jednu věc k tomu, co mě jakoby mrzí na tom, na Wii U, a jakože, že se vlastně stalo to, že i Nintendo už opustilo takovou tu hlavní výhodu konzolí, podle mě. Sice, že zapnu prostě konzoli a hraju. A že už i tady, je, bavili jsme se prostě o tom dneska, o těch updatech, jakože vlastně od launche už vyšly dva 5-gigový updaty, je to prostě takový, mě osobně třeba tohleto, já nezapínám konzoli každý den, zapnu ji jednou za 14 dní, za 3 týdny prostě, třeba Xbox, no to, po každý se mi stahuje update, po každý něco, updateuje se konzole, ale hra. Ale to už bylo i u Víčka. No, tak já jsem teda Víčko nezapnul. Ne, když říkáš, že i Nintendo, protože jedna z hlavních, to si vzpomínám, je jako jednu z hlavních, jako nechci říkat, jeden z hlavních jako výhod Nintendo byl takový ten jakoby tichý stahování na pozadí, že ani o tom nevíš a ono se ti to updatene před, no, jo, přes to noc. To je možný, no. Takže ale už to, jako já na jednu stranu, ano, je to nepříjemný, když Nintendo bylo vždycky, že pro toho koncového uživatele to bylo takový, jako že fakt ani nevěděl, co se tam možná děje, nebo prostě fungovalo to tak nějak přirozeně a prostě jednoduše. Nečubnil si na progress bar prostě 20 minut nebo hodinu, jako než se ti stáhnul update. Jo. Na druhou stranu, já jakoby, když mě řeknou OK, tak museli jsme v jeden bod to zarazit, aby se to začalo vyrábět a mezi tím jsme pracovali jakoby na updatech, tak já, když za to dostanu nějaký jako lepší funkce, tak prostě to přežiju, že? No tak tam je otázka, o čem se bavili dneska, že proč ten update nemá jako 100 mega, ale je takhle velký, prostahuješ celý systém, že tam mají asi nějakou prostě konstrukční chybu prostě v tom softwaru, že to musí no, updateovat fakt to celý. Že je to třeba hrozně pomalý jako ten systém. Jo, je zatím strašně pomalý. Pojďme ukončit debatu o výučku, tady jste se dozvěděli a to, co si o tom myslíme, na poměrně jako myslím velký časový ploše. Jenom jako takovou otázku, Petře, jsi říkal, že bys to nekoupil teď. Já bych to nekoupil teď, protože mě to přijde, protože ty hry, o ty nintendácký hry, jo, ty já si když tak půjčím, jako, ale není to můj, nejsem na ně úplně vysazený. A ten zbytek prostě, ten vychází na PCčku a na ostatních konzolích, takže pro mě motiv kupovat tu konzoli, zvlášť za tuhle cenu, která fakt podle mě je přemrštěná a je to daný tím, že Nintendo na konzoli prostě nechce prodělávat a oni tu cenu na rozdíl od Sonyáku a Microsoftu, tak prostě je pro mě vysoká. Jo, kdyby to bylo prostě za 5, tak jako budu o tom užívat, takhle ne. Martin by si to koupil. Máš rodinu, jo, Martin? Hele, no jasně, ale s malým dítětem, že jo, takže jako to se ještě jako nemoc nevyužije, že jo. Ale jako pro mě jsou prostě nejdůležitější hry. A ty teďkom přesto, že jako uznávám, že ten jako launchovej setup je fakt jako zajímavý, že si myslím, že ho nemohli udělat o moc jako líp,
tak teď tam ještě není jich tolik, není těch her, který bych si opravdu chtěl zahrát, není tolik. Až vyjde Rayman, tak už budou 3 ty hry, nebo 2, až vyjde ten Project PS100, nebo jak je to přejmenovaný, tak bude zase jedno víc a pak už to bude asi konzole, kterou bych doma chtěl. Dobrá, tak slyšeli jste naše názory na Wii U, tebe se neptám, protože... Jsem chudej. Ty si zase přijdeš zaskákat, víš, ke mně. Přesně tak, no. A pusťme si tam další trailer. Bungie, firma, která nám dala Halo, se nepodílela na 4 a namísto toho dělá na novém projektu, o kterém jsme nic nevěděli, dokud neutekly nějaké vývojové dokumenty. Petře, co uteklo? Co jsme se dozvěděli o nové hře od Halo, od Bungie? Protože mě třeba jakoby to, jak pracovali s Halem, jako ze sérií, se hrozně líbilo a v podstatě jsem rád, že na něčem zase dělají. Já se teda přiznám, že jsem to úplně nečet, ale teďka, jakoby se, že jsem si to teď nepřipomněl, to je jako v pohodě, ale dělají onlineovku. Docela rozmáchlou onlineovku. Má se jmenovat Destiny, je to ta samá věc, jako, o které mluvím? Ano. Jo? No. Aha. Pokračuj. Já teda na to skočím. No. Mně se zdá, že ono před nějakým časem dokonce jim unikl kontrakt, ne? Jo, právě jo, na ten Destiny. Taky, no. Aha. Ještě to je celkem zajímavé, to... Lidi, co to zajímají, by si to mali přečíst. To bylo kolem toho sporu se Zampelou a s Vestem, tak oni dávali jako příklad, podívejte se, takovýhle kontrakt má Bungie. A ten kontrakt byl jako v pohodě, ale je to také poučené pro vývojářů. Ten kontrakt byl na nějaký, my jsme se o něm taky když se bavili v podcastu, jo. Že ten byl na 3 hry, tuším, že na celou trilogii a měli tam jako podmínky, kolik se musí prodat toho a toho, aby se dělal další díl. Jako byl docela ostrý, jako pro ty vývojáře, jako nebyla to žádná na to, že Bungie je firma. Oni mali zase jako... naslubovaných tolko penězí od toho publishera, že já si myslím, že jedna aj druhá strana mohla být ráda. To bys to podepsal. Já se tak nepamětám, ale já nevím, mi se páčí ta sloboda, ale asi bych to podpísal, jako jak mám být úprimný, protože robí na takých velkých projektech a tak dále a hlavně keď máš na tým nějakou slobodu, viac menej, oni podle mě mají, hej, lebo zase ten publisher do toho podle mě nechce úplně kecať. Tak, ale nechcem zase na to strašovat. Já jsem si to čet jakoby něco o tom scénáři, no to, jestli to dobře chápu, tak je to docela jako totální sci-fi kliše, jako ze vším všude. To je Halo. To je Halo taky, no a ono je to právě i dost, jako to Halo připomíná prostě ve spoustě. To určitě, ale já se vrátím teda k tomu, co jsem říkal, má to být... Píše se to teda i v těch uniklých materiálech, že to má hodně směřovat na různý druhy multiplayeru. A v těch původně, nebo jako od začátku se o tom mluví spíš jako o onlineovce. Nebo jakoby o hře, která bude postavená na online službě. Což v podstatě se dá říct i o Halo, že? Kde prostě kampaně sice kampaň. Ale ta hra bude další x let žít díky DLCčku a multiplayeru. Ostatně vydávají každý týden nový epizody těch kooperativních Spartan Ops, což je jako docela super nápad, protože jsou příběhový. A myslím si, že v tomhle prostě ta hra od Bungie bude stejná. Ostatně všechny ty hry od Bungie jsou, když to vezmeš od Maratonu až s výjimkou oni, tak jsou strašně podobný, jakoby koncepčně, že? Takže dává smysl, aby navázali tam, kde skončili. Tohle to má hrozně podle těch uniklých materiálů hrozně hezkou grafiku, nebo takový ten vizuál, který připomíná jako nějaký ty věci, který dělal třeba Moebius, nebo jak se to čte. A to se mi jako hodně líbí, jestli se jim podaří to udržet. To by mohlo oddělit vůbec tu hru od toho, aby si to všichni spojovali s Halo, že? Jako sice to bude úplně o tom samým, ale bude to vypadat jinak a jako je to jedna z výhod Halo, že ta hra jako má docela výrazný styl. Mě na tom zaujalo docela to, že vlastně ona ta hra je teda o tom, že jako lidstvo cestuje do vesmíru, narazí na emzáky, emzáci je vykydlej, pak přiletějí na zemi a tam likvidují zemi to a takhle. Ani ne? Jo. To jsem o tom četl já teda. Jako. A je to prostě úplně taková fakt jako úplně klišoidní jako příběh, ale má no, ne, být, to hlavně příběh, je to prostě Halo a na druhou. Ale bylo tam zmíněno, že to má být jako cestování vesmírem. Cestování vesmírem, což...
dává prostor k přesunům. Jakoby... Že by to jako nemusela být úplně čistě střílečka. To jako, už tady, možná, jakoby, já nevím. To už tady jakoby narážíme na Markovo teritorium trošku. Právě proto jsem o tom začal mluvit, když tam máme Marka jako tak... Je vlastně konkurence. Ne, já na podobnou hru prostě čekám jako strašně dlouho, že jo. Takže by si tam mal i lietaně, i FPS-ko, no? Kdo se o to pokoušel? Derek Smart, že jo, s těma svýma šitozníma, totálníma Battle Cruiser sračkama, že jo, který on vždycky považoval za nejlepší hry na světě. Jenom jestli můžu velmi stručnou suvku, že mě mrzí, že jak je teď ten boom těch vesmírných her na tom Kickstarteru, a takže že se tam nikde neobjevil takový ten projekt, já nevím, jak se zapomněl to jméno, ale kde šlo normálně plynule doletí Infinity Universe? Jo, to bude ono no. Přistát na planetě, že jo, tak. Takže to je asi mrtvý úplně, ne? Já myslím, že oni to připravují právě, jo. Že já jsem se s jedným z nich stretl na E3 před rokem, před dvoma, ale tam je to, že oni jsou, to je jeden z takých těch projektů, jak je například ten Interstellar Mariners, že to jsou také ty nekonečné projekty, hej, že pokud nemají fakt ten ťah na branku, tak to ty chalani nikdy nedokončí. Ale zrovna u tohoto Infinity, tak jsem čítal, že rozmýšlejí, že půjdu na Kickstarter, ale oni mají zároveň voči tomu nějaké jakéby také morálné zábrany alebo etické, hej, že jít na Kickstarter a brát ti pre-orders a tak dále, takže nevím, no. Já jsem si povedal, že pre mě priorita dokončit hru a nerobit ju 10 roku, hej. Jasně. Že by k tomu to třeba namotivovalo aspoň, kdyby na tom Kickstarter byl, že by měl nějaký relativně jasnější cíl. Že? Tam je další věc a to je to, že já jsem si tak úplně není jistý, či je třeba až tak veľa vesmírných stříleček, alebo či mají moc čo ponuknout a tak. No. Jako... No Petrovi by se to líbilo, kdyby mohl na té planetě, myslím, takhle přistávat. Ale to je právě ten vtip, že to je tak, jako keď to, teraz keď si tak nějak, jak urobím retrospektivu těch posledních rokov, hej, že čemu jsme venovali nejvíc, jakože práce a tak dále, tak zrovna toto je taká fičura, že to by bylo tak 5% celé naše práce a zvyšok byly úplně jiné věci, hej, čo prostě s nějakým přistávání na planete nesouvisí, hej, že to je také, že keby som chcel, tak tam pridáme přistávání na planete, bylo by to pekné, stalo by nás to povedzme 2 měsíce práce, ale jako radši robím jiné věci. Jasný. Zrovna jo, to má nějak nezaujíma. Jako s tím souhlasím, ono nejde jenom o to, že tam můžeš tady jako přistát a proletíš tu atmosféru a tak dál, ale o to, že je to na něco navázaný, jo, jakoby taková ta možnost, jakože prostě tvůj panák vystoupí a teďka někde aspoň chodí a může s někým komunikovat, jak to bylo třeba v Earth and Beyond na stanicích tenkrát. Ta byla skvělá a té hře to strašně pomohlo, že si prostě viděl, že nemáš jenom tu loď, ale že ten panák, co tam v té hře mluví, tak prostě jako i nějak vypadá a nějak chodí. A přitom to nebyl složitý prvek, na té stanici se jenom kecalo a jenom si se tam zadávali úkoly a pak si zase letěla, ta hlavní část byla jako letecká, ale no, nikdo se k tomu moc nemá. Jako asi je to taky dost technologicky náročné. Protože náročný, asi ne? Musíš jako už začít tu hru plánovat s tímhletím konceptem, že ne to jakoby udělat jako, jako si říkal ty, jo, mohli bychom to udělat, ale vlastně k čemu, že? Možná, že kdyby se to jakoby začalo plánovat už s tím, jako jo, tahle ta věc je jakoby stěžejní část té hry, jako to bylo v Earth and Beyond, nebo jako jedna, nebo dejme tomu důležitější část té hry, tak tam už to prostě pak jakoby může mít nějaký smysl, no. Ale samozřejmě jako snaha vytvořit prostě ultimátní hru, kde můžeš lítat kamkoliv a chodit kamkoliv, jako to je cesta do pekel, že jo. To ne jako kamkoliv, jako čistě jenom náznakově, dobře, já už. Já myslím, že ono se to jednoho dňa někomu než podarí, ale jako zase otázka je to, že aby na to mal čas a všetko, jasný. Hej. Není to nereálné, hej, akorát fakt jde o ten čas a prostředky a... Ale tiež tam môžu byť také problémy, že jak hovorím, že oni v tom Infinity, tam to zoomovanie na tú planetu im funguje, ale potom podľa mňa aj tak človek musí domyslieť to, že aby tá planeta vlastne nebola prázdna, hej, lebo na čem bude planeta, ktorá bude veľká, neviem koľko má zem kilometrov, hej, ale veľa. A keď všetko bude prázdne, alebo bude to vlastne len procedurálne generované, čo väčšinou není zase akože to ideálne, hej, že procedurálne generovaná vec neznamená, že je dobrá, hej, alebo že je zábavná. Takže tak, a my jsme v podstatě u toho memočka ještě nejsme úplně, jako ještě jsme úplně nezahodili tu variantu, že aj tam by se mohlo trošku FPS-kovat. No výborně. Že by si byl v těch voxeloch a trošku tam ještě pobehoval prostě a tak dále. Či to jako časovo, hej, či to zvládneme, to je to, že zase máš nějaké priority, hej, a víš, že nakonec ještě to, co jsi si naprioritizoval, bude povedzme třikrát náročnější, než jako jak by si chcel, tak... Ale mohla by to být sranda, no. No to rozhodně, kdyby se jako asteroid těžil zevnitř, to by byl jako i Minecraft už potom, jako. Opravdu. S nějakým laserovým jako krumpáčem. Minecraft Wars. Já Minecraft Wars. Se v tom, no. Tak to jsme se dostali od nové hry od Bungie trošku někam jinam, ale to nevadí, ono se k tomu asi stejně dá říct nic víc. Krom toho, že já osobně se celkem těším, ale
to je vlastně všechno, co k tomu můžu říct. Takže pustme další trailer. The beloved Empress dead. Everyone thinks you're the killer. Kdybychom jí nedali, tak bychom mohli třeba do 49. All members of the watch, we are now under high alert. Stay alert and detain any suspicious person on site. Každé, když takhle jakoby během traileru, když si myslíme, že to nikdo neslyší, tak pokaždé, když se Martinovi podaří udělat vtip, tak má nárok posunout se o jednu pozici jako směrem Petrovi, jo, takže... Takže na příští trailer. No, na příští trailer, ale musíš to zase vychytat tak, aby tě všichni slyšeli. Kde je to téma? Dishonored, pokračování Dishonored. Ne ten další, já bych si už vtip. Nespoileruj. Prosím tě, já to neumím přečíst, to je nějaká... umělecká sračka. Tak. Přečti to tak, jak to čteme vždycky. Božolé. Já jsem tam čet balet, ale to nevím. Hele, Bethesda se vyjádřila, sice to úplně přesně jako neřekli napřímo, že Dishonored bude mít zřejmě pokračování. Ten Pete Hines od nich, takový ten jako nějaký pohlavár, tak prohlásil, že prodeje té hry je překvapili, že to jako nečekali, že to bude zase až tak jako. Lukáši, ty jsi asi vykřikl hrůzou, že jo, když jsi tady tohle dozvěděl. Hrůzou jsem vykřikl na ten přímý citát, jako mě, my jsme se tady bavili o tom, že jestli bychom chtěli pokračování Dishonored a já jsem to byl spíš takový jako proti. A ano, je to pár dílů nazpátek, ale mě tady na tomhle neděsí to, že bude pokračování, nebo že ta hra prostě někam se posune dál, ale to, jak tam Pete Hines jako první, co řekl, je, máme novou IP, jako úplně vidíš, jak se jako tetaví, aha, máme novou značku, jo. A to je ten moment, kdy většinou jako to začne jít jako do hajzlu, jo, protože mně přijde, že to myšlení, já nechci tady podsouvat Pete Hinesovi, nebo tvrdit, že vím, jak myslí Pete Hines, nebo jak myslí marketing, nebo co to je, manažeři Bethesdy, ale mám pocit, že většinou uvažují v těch intencích, že jako, aha, tak jsme udělali úspěch tady s tím, tak na čem ten úspěch stál? Že tam je zabiják, že tam skáče po střechách a tohle, takže to v tom dalším musí být zabiják, musí skákat po střechách a tohle. A vůbec třeba jako neberou v potaz, že jeden z jako podstata toho, co je dobrý na ty Dishonored, je to, jak to bylo nový, jak to bylo jiný než všechny ty věci, které vypadají stejně, všechny ty pokračování. Takže oni v podstatě, pokud by... A vlastně na tom je zajímavý, že jo, hlavně to vyjádření Harveyho Smitha a Rafa Colantonea, respektive Harvey se na to prej moc netváří zatím, Raf jako říká, OK, my v Arcade jsme otevřený všemu, a tak on je Francouz a víme, jako, že Francouzi jako taky jsou schopní kejvnout na cokoliv. Přijde k ním prostě nějaký nácek a oni hned, oh, jasně, kejvám, že jo, ale chci říct, že prostě bál bych se toho, kdyby jim to pokračování vnutili nějakým způsobem, nebo respektive takhle, kdyby jim řekli, že to chtějí takhle a takhle, oni by řekli, tak to my neuděláme, tak to dostane někdo jiný. Jo. No. A pokud by Pete Hines a spol. Přišli za Arkane a řekli jim, kucí, tak super, udělejte dvojku, tečka. A už by to nechali na nich, tak se toho, myslím, zase člověk nemusí. Jako není zas tolik čeho bát, protože ten svět samozřejmě o tom jsme se právě bavili, jako je dostatečně nebo působí dostatečně košatě, nebo jako je tam spousta míst, kde by určitě šlo vymyslet něco zajímavého a vůbec by tam nemusel figurovat Corvo, vůbec by tam nemusel figurovat zabíjení, nevím, ale to je asi dost nepravděpodobný. Názory, Martine? Já si myslím, že v tomhle případě, zrovna v tomhle konkrétním případě si nemůžou dovolit to dát prostě jinému vývářskému týmu. Jo, nemyslím si, že by se tam mohlo prostě odehrát něco takového. Už jenom proto, že vlastně je to fakt hra mířená hodně na hardcore hráče, který tyhle ty věci prostě sledují, jsou na to citliví, vidělo se to prostě kolikrát v minulosti a prostě není to Call of Duty, jako nebo aspoň zatím ne, teda, takže vlastně
fakt si nedovedu moc představit, že by tohle to dali třeba jinému týmu, jako že by to Bethesda dalo dělat někomu jinému, pokud oni by nechtěli. A co se týče toho uvažování jako o značce, já si myslím, že prostě úplně všichni takhle uvažujou, že to jako není žádný specifikum, že prostě že jako všichni kromě těch tvůrců, ale jako myslím si, že Harvey Smith já si myslím, není to tak, že jako tvůrci řeknou hurá, udělali jsme značku, teď ji můžeme prodat a teď nebo jako ne, já si myslím, že i tvůrci uvažují o tom jako který, o značce. Jako. Ale zrovna jako myslím. Já jenom čekám, kdy jakoby někdo z Arkane řekne, že už to od začátku plánovali jako trilogii. Protože to se vždycky říká, že jo. Říká, ale myslím si, že to zrovna... Plánovali jste Minor Wars jako trilogii od začátku. Ale jakože úplně upřímně, já to mám naplánovat jako. Kdyby teď někdo přišel a řekl prostě, že Minor Wars od vás chce koupit jako značku, prodali byste mu to? Dáleží za kolik, věď. No právě, jako kolik by museli dát, abyste jim to prodali? Já si myslím, že by to nechcel někdo koupit. To by skoro chcel nějak zaplatit pokračování, alebo tak. Aha. A kdyby za vám třeba přišli lidi z Bethesdy, hele, tady Harvey Smith a ten Rafty nám prostě řekli, že nám nebudou dělat na Dishonored 2, tady Keen Software House, takový mladí talentovaní lidé. Kde chtěli byste na tom dělat? Bude to zabiják, ale na asteroidech. A bude, skákat po asteroidech. A bude to 2D. No jako to je fakt taková zajímavá otázka, lebo... No. Lebo... Jako, čom by to pomohlo, no? To je... Jinými slovy, kdyby za váma někdo přišel s nabídkou na práci, na pokračování nějaký úspěšný hry nebo nějaký úspěšný značky, bylo by to pro vás interesantní? Určitě bych se tomu věnoval, asi tak to povím. Mm-hmm. Ale my jsme měli teraz všelijakých, kteří měli jako záujem nějak publishovat tento Minor Wars a tak, a někteří byli jako zaujímaví publishery, ale jsou tam rizika, no prostě jako my se nevěc, čeho jsem se obával, bylo to, že nemyslím teda, že kreativně ztratím nad tým projektom kontrolu, ale skôr možná na to firmu, hej, že budem závislý na jednom zdroji, že pokiaľ ten zdroj sa pokazí, tak ja si môžem akurát tak trhnúť noho a proste s tým nič nespravím, hej, že pokiaľ sa publisher rozhodne, že ten projekt napríklad zatrhne, alebo tak z nejakých jeho dôvodov, ktoré im môžu dávať zmysel, akože aj mne by povedzme dávali zmysel, keby som bol na jeho mieste, takže by som s tým nič nespravil a tohoto som sa bál, že je to také riziko trošku, no. A nebo že vás naopak môže třeba prinútiť ako do pokračování niečoho, že jo, do ktorého by sa vám nechtelo? To ja neviem, či môžu... Vieš, to si dohodneš dopredu, ako tieto veci zmluvne a tak ďalej, takže to zase také není. Ja mám jako takový pocit, že teda jako väčšina vývojářů to teda tak má, akože proste pokud mají možnost dělat na pokračování, tak je to prostě láká, jakože no, je to prostě věc, která jako, víš co, máš, ty děláš tu hru, já nevím, x let, za tu dobu tě prostě napadá spousta věcí, které bys tam prostě udělal, ale nemůžeš, protože bys nestíhal termíny, tak jako potom, když ti řeknou, hele, tak je to úspěšný, prostě udělejte pokračování, použijte tam ty nápady, prostě, které jste měli už třeba předtím, presne, tak je to podle mě lákavá věc. Teraz jdeme robit s tým MMOčkom a těž sequel na Minor Wars, ale jako je rozdíl, keď si to zafinancujeme sami a rozdíl, keď by som mal byť, skoro čo sa mi nepáči, je to, že aby som bol finančne závislý na nejakom publisherovi, akože to je dosť, voči tomu mám dosť také, takú už ako keby husiu kožu. Ale zase výhody by tam mohli byť, pretože taký publisher by to podľa mňa marketingovo ako pretlačil určite viac než my, ako to je, to si asi myslím, no hej, že keď som videl tú reklamu na Dishonored, už len čo bolo na Gamescome, tak napríklad to ja by som proste neplatil, hej, akože aj keby som si nejak z rozpočtu vyčlenil peniaze, tak nakeď by som sa na to tak pozrel, že ty brďo, že boh vie koľko statisíciek dolárov alebo čoho za nejakú reklamu v metre, alebo jak to tam bolo, a by som nakeď povedal, že ne, tak to by som nezaplatil. Naravno, když to vrátim k tomu Dishonored, tak ako tam, podľa mňa toto je prípad, ktorá je fakt kompletní, jo, po príbehový stránce, po tom, jak akoby funguje, nemyslím si, že by tam bylo něco, jako určitě mají. Měli spoustu věcí, které vyházeli během toho, osekali to nějakým způsobem, nebo některé nápady použili, některé prostě třeba mise nadizajnované vyházeli. A to může vycházet jako ty, že teď vyšlo to DLCčko čerstvé, nebo má být. A nemám pocit, že by i z toho, co říká ten Harvey, jako, že by tam byla nějaká motivace, že by znova chtěli dělat no, ne, to tak samý, jako typický jo. Při srovnání je Bioshock a Bioshock 2. No, na kterým nedělal Levin, že jo? No protože právě, prostě, jako to myslím, že kdyby to dostal někdo jiný, tu značku, jakoby, tak můžou udělat něco typu, jako byla Bioshock 2, na který se hodně podepsalo, že to nedělal Levin. Já vím, prostě, že ty to máš rád. Jako, jo, jako říkám, a zároveň byť tady teďka brojím, nebo nechtěl bych, aby Dishonored 2 byla jako more of the same, tak u Bioshocku 2 jako ta hra jako podle mě není špatná, byť radši bych určitě byl, kdyby místo toho vzniklo něco úplně novýho, jinýho. A říkám, tak důvod k Bioshocku 2 byl jeden, multiplayer.
Že jo. Podle mě byl důvod jeden prachy, jo, ale... No tak, jo. Ale že bych doufal, že prostě pokud na tom začnou dělat, tak na tom začnou dělat, protože mají co novýho v tom světě říct. Nebo co, protože to prostě není, to není... To zrovna je hra, která není produkt, jo. A nic proti hrám, který jsou produkt, jako vůbec ne, ale to prostě je poměrně unikátní věc. Ale z hlediska Bethesdy je to produkt. Ve, no jasně, jasně. Z hlediska Bethesdy jako... je mi to úplně ukradený, jako moje hledisko je hledisko hráče, hledisko kritika, jako. No, jak, já nevím, já si myslím, že tohle jakoby bereš z takového hodně osobního hlediska. No a z jakého jiného, jako, já, mě nezajímá, co zajímá Bethesdu, jako Bethesdu jako může zajímat tisíc věcí, ale já prostě budu hrát potom tu hru, která vznikne a nechci, aby vyšla hra, která se bude jmenovat Dishonored 2, bude prostě mizerná, že? Ale tak jako tak to nechce nikdo, jako to... Existuje nějaký pokračování, Lukáši, který se ti líbilo, který rozšířilo tu původní hru, kterou jsi měl rád a na který jako, kde víš, že se to povedlo, kde to nebylo takový to, co jsi říkal, takový to opakování jako More of the Same? No, člověče, to jsi mě teď zaskočila, jako myslím, že nějaký příklad by určitě byl. Počkej, já teď... Far Cry 3, já jsem to ještě nehrál moc, ale... Aby řekl mě dvojka vlastně, teda Far Cry, jo. Jako dvojka, trojka, tak to myslím, jo. Že trojka oproti dvojka. Jo, dá se to. Ale... A teď byl nějaký nedávno... No, například prostě třeba Falloutu, prostě. Třeba. Náš režisér jako nám tady ukazuje, jakože tohle. Já jsem, Fallouty nejsou můj... Ale jako, kafe. Víš co, to je... Thief, prostě... ale dobře mi tady napovídá Metal Age. Thief, Metal Age, totálně, jako. To je příklad úplně, to je prostě Vězný válk, Imperium vrací úder, jako. Perfektní, děkuju. Šmekovi tady za... No, alebo Call of Duty, ne? Přesně. Co díl do perla. Pro změnu úplně něco jiného. Režii zaskočilost. Poznámky, Petře? Ne. Ne? Ne. Já bych se musel s Lukášem zhádat zase. To tak o toho se jmenuje Fight Club, že jo? Nemenuje se to jako pohovkový. Já ti nebudu opravovat, řekni si svoje stručně. No, dneska je to vlastně Banický klub. Já se do toho nebudu vkládat. Ne, nehledě na... Nehledě na to, že bych jako v zásadě řekl i to, co řekl Martin. A myslím, že zatím je to taková jako proklamace. Oni pořádně neřekli, jako kolik jaký byly prodeje celkový. Že jo. Mimochodem, to je prostě zajímavý, že to vypadá, že třeba v Čechách jakoby, ten úspěch jako zas tak obrovský jako není. Že podle tweetu, co házel Martin Schovanec X-Zone, teď je otázka, tak jakoby XCOM se prostě prodával líp a vyšli vlastně ve stejnou dobu, že? Tak to mě dává tak se prostě prodával líp, než tohle, že? Tak dost jasný. Jako takhle... Pač tady jsou sami burani, že? Tak dost jasný. Jako takhle, oni to... Jeho bej, no. Ne, jako sorry, kdybych si měl vsadit, jako co se u nás prodá líp, tak je jasný, že XCOM, jakoby strategie, PCčkářská věc, s velkou tradicí se prodá víc než Dishonored. U nás se nejvíc prodá Euro Truck Simulátor. Ne, já říkám z těchto dvou, ježišmarne, nic se prodá FIFA a Euro Truck Simulator, jako samozřejmě, ty vole. Zajímavý, jako že se Negace rozhodla lokalizovat prostě zrovna Dishonored, jo. Z nějakého důvodu, a si asi nemyslel, že jsou to srdcaři, ale jsou to srdcaři. Určitě, ať se mě zeptají, když tak já jim poradím, co mají lokalizovat. Ty jim tady zlokalizuješ, no, láskou. Mě nedělejte druhý díly, vole. nelokalizujte komerční hry, protože... Přesně, to je jen Korvo v těch titulcích zničil nic, jako v té hře řekl, jako nechci pokračování, vole. Ať si to chtěli? Pokračování. Jako víš co, jenom Petře mě přijde, ty bys mě oponoval jako z toho pohledu, že se zastáváš Bethesdy, já chápu v obchodní hledisko. Já se nezastávám, mě osobně ukradným páč, ale nejsem obchodník, já jsem rád, že... V pořádku, já se nezastávám Bethesdy, jako tady není v podstatě o čem mluvit, že jo. Týhle chvíli. Tak já jdu pryč. Ne, to není o čem mluvit. Ani Bethesda v podstatě nemá o čem mluvit. To bylo plácnutí do vody, který nic neznamená, podle mě. Absolutně nic. No ne, ale je zajímavá ta reakce. Vůbec to neznamená, že budou, že prostě začnou dělat na druhém dílu. Možná ho začnou. Ne, ale je to zajímavý. Vezmou Prey 2 a nazvou to Dishonored 2. Je to zajímavý výkop a je zajímavá ta reakce prostě podle mě Arkane a Harveyho, který jako k tomu něco řekli, místo aby jenom jako mlčeli nebo řekli, jo, Pete Hines nám to nařídí a my to samozřejmě děláme. Já bych jenom upřesnil, že to jsou reakce, které byly před tím, co řekl Pete Hines, nikoliv po. To jsme to úplně zbořil. Takže to nebyla reakce. Takže to nebyla reakce. Ale to jsi mě teda tady dezinformoval, jako, takže... Ne, každopádně... No. Všechno, co jsem řekl, neplatí. Každopádně ten tvůj postoj trošku vychází jakoby z toho... z toho postoje jakoby velká zlá Bethesda, která ho dělá. Počkej, já mám Bethesdu, ty vole. Dobrý, pohodě. Takový jakoby Dan Vávra to... Elder Scrolls, ne? Dan Vávra to tak má, že už prostě od Falloutu prostě... Vždycky, když se něco udělalo, tak prostě za to může Bethesda jako, a ne jako konkrétní člověk, jako designér třeba té hry, ale vždycky ta velká Bethesda, kde sedí 3055 lidí, a tak dále. Bethesdu tu ženskou, tu Bethesdu, která tam sedí, taková ta machna, která to tam všechno kazí.
Jo, že jako když se podíváš... Cože? Machtum? Bethesda je taková ta bába, co Betelgeuse? Vždycky přijdou ty hry, jako třeba prostě Skyrim, a ona tam nasprká ty bugy a všechno, a pak to pošle dál. Ty, Lukáš, jsi v tom hodně hluboko už. Ne, já jenom už jsem vypil polovinu tady tohohle hnusu chemickýho, a už mi to začíná vysít na mozek. Oh yeah. Konec. Marku, poznámky. Zatím nemám. Dobré. Tak půjdeme na poslední novinku, předposlední vlastně, na poslední pořádnou novinku v našem scénáři, a to na Bientulete. Já nevím, jak se to čte, prostě na Bialet, Bialet. Bientulete. Latte? Latte? Latte bych si dal. Latte bych si taky dal. Je chasse l'image de votre corps perdu dans les ténèbres de la mer. Maintenant, parlez-moi. Belgické duo, jsou to doufám Belgičani, Petře, Tale of Tales, tvůrci úžasné hry Endless Forest, ale také Graveyardu, The Path a ještě nějakých dalších věcí, přicházejí s novou hrou, která má dost nevyslovitelný název. Kdo z vás se tady ho nosil, Lukáši? Je to Bientulete, pač to francouzsky, víš, francouzština je vyslovitelný jazyk. Nemám jak si to ověřit, takže ti věřím. můžu říkat česky, můžu říkat, já jsem si to osobně převožil jako léto na dohled. A je to já nemám jak si to ověřit, takže ti taky věřím. Věř mi, jsem si měl vyslovit něco divočejšího. Třeba jsem debil, nebo tak něco, můžeš tomu říkat. Seberte mu ten šok, už někdo doprožit. Petře, o co jde, protože ty jsi o tom psal a viděli jsme tady na ukázce, že je to nějaká taková halus. Tak halus je všechno, co udělali, že? Jako jediný, co bylo... Endless Forest je boží. Jediný, co bylo boží trošku halus. Normální, byl právě Endless Forest, protože tam to bylo fakt jednoduchý. Tam prostě si nic nedělal, jenom si chodil. Což je lehký na pochopení, je ten jako... A co je těžký na pochopení, to je špatně a je to halus a je to hnusný. A dělá to Bethesda. Já tohle nemám rád, tohle uvažování, Pavle. Jakože už od začátku se o tomhle bude říkat, že to je halus, jenom protože to je jiný, ty vole. To je 8minutová gameplay, kde se nic neděje, jenom se tam hrají šachy s průhlednýma figurkama a to je halus. Ale, a ještě se nám mluví belgicky. Ale to je halus a vlámsky, víte? A že tam bafle, víte? Přesně tak, a chlastají Hougardna, nebo co oni to tam mají za žlutý pivo. A žlutý ne, mají lefe. Já jsem zapomněl, že jsi znalez, že tam seš každý přesně. Měsíc. Petře, promiň. Halus to samozřejmě je. No. A oni schválně dělají haluze právě proto, aby vyprovokovali různé otázky, že jo? Ty vole, různý jako třeba proč je to halus? Ne, to ne. Jako, já to tam i psal, jako otázka, je to vůbec hra nebo ne, která určitě přijde na přetřes, že je jako jeden z jejich hlavních cílů. A je to, myslíš, že to je cíl? Byl to hlavní cíl, jeden z několika třeba u Endless Forest, když si spomenu třeba Graveyard, to byl jako velmi malý experiment, ale to největší, co udělali, byl The Path, jo. Já si to pro sebe zhodnotil jako velmi trapnou interpretaci Karkulky. Napsal jsem o tom tenkrát na hře i docela jakoby obšírný článek a zepsul jsem to, jakoby to konkrétní dílo, ale ty jejich cíle se mi docela líbí, jo. Tady tohle je de facto pokus o nějakou komunikaci beze slov, jo. Jako tvým cílem, ať už hraj za ženskou nebo za chlapa, by mělo být zamilovat se do té druhé postavy, ze kterou takhle komunikuješ. S minimem slov, pomocí prostředků, který získáš nějak ještě předtím, než vlezeš do té kavárny. A ta jejich jako hříčka ideová tkví v tom, že sice to vypadá jako pobřeží a kavárna, ale
i v rámci té hry ty sedíš jako v nějakém holodecku na vesmírné stanici a hovoříš na vesmírné stanici s někým jiným. A to nejzajímavější na té hře je multiplayer. No. Čili tohle budeš provozovat ideálně s někým jiným, pravděpodobně úplně cizím. Čím se to dostává jako do kruhu, že? Ten koncept prostě. Tvůj avatar... No a co je teda cílem, kromě toho, co oni tím chtějí dokázat? Nic, stejně jako něco oni tím chtějí jenom blbnout lidi a tak, ne, jako tady ne, máme ne, další boží experiment, ne, ale budeme zkoumat tyhle ty vztahové záležitosti. Kdybych tady měl boxerky, jak je fakt jednou vrazit. Ne, tak jako... Protože, ale nehráli jsme to ani jeden, bude to třeba úplná blbost, já neobhajuju něco, co jsem do téhle chvíle neviděl, ale strašně mi vadí tady to uvažování a to nenávidím, zrovna ty ho naštěstí zase tak často nevykazuješ a proto mi je líto, že ho vykazuješ teď a tady, že když něčemu nerozumím, tak je to blbost. Nejde o to, že něčemu nerozumím, ale o to, že jsem hrál většinu jejich předchozích her, které byly opravdu povrchní. Byl to experiment s jednou myšlenkou, která v tobě nic jako většího nevyvolala. Kromě Endless Forestu, kde si chtěl být jako... Zrovna Endless Forest... Já jako... chtěl si být Jelenem, no, ale tak... Ne, jako to zrovna jaký... Endless Forest, který byl kouzelný v tom, že prostě udělali jakoby vlastně MMOčko, byť to samozřejmě nebyla hra v pravém slova smyslu, kde jsi jakoby neměl jak... komunikovat s tím druhým člověkem nějakýma klasickýma verbálníma nebo metodama a zároveň si nemohl vědět, protože jako jestli ten, když jsme to třeba hráli spolu, ty, když jsme tam běhali jako dva jeleni, když jsme nevěděli, jestli jsme se potkali my dva nebo já někdo. Já jsem troubil. Tam jako vznikl, no ty jsi hodně troubil, to je pravda, já jsem se spíš drbal. Ale chci říct, jako, že jasně, jsou to experimenty, jsou to prostě, a já třeba zrovna ty dva lidi, co zatím stojí, to je prostě pár, tak já Mě ty jako lidi mě iritujou, jako já jsem je sledoval na Twitteru a takový ten jejich militantní postoj, jakože děláme umění herní a totálně nesouhlasíme, oni se tam furt hádali s různýma právě třeba s Harvismisem, to byly jako obrovský hádky, nebo respektive oni furt prudili, jakože, že oni se úplně vidějí jako já nevím, v svý doby filmaři francouzský nový vlny. Oni se vidí jako James Joyce, že s tím experimentují a zjistí, co z toho vypadne. Ne, oni se vidí jako by ty nositele něčeho nového, co prostě jako šíří to světlo. A to mě jako irituje, to prostě se to jako působí jako hrozní egoisti a idioti. Ale to, co dělají, to je prostě od toho nějakým způsobem odtržený, jako prostě to dílo, když je hotový, že jo, ať je to v Call of Duty nebo cokoliv jiného, tak jeho autora nemusíš jakoby přímo řešit. A Path se mi moc nelíbilo, Endless Forest mi přišel úplně super, jako to byl fakt krásný nápad. A to, ještě jsem hrál takovou tu jednu věc, která se jmenovala, myslím, Fatal. Fatal nebo Osu. A ta byla taky solidní a tohle z toho vypadá prostě sympaticky a ten koncept, abych se dostal k nějaký tvojí otázce, co to teda kurva má být, tak a říkal to Petr, jo, že je vlastně vtipná ta jedna rovina, že nějaký dva lidi někde v budoucnosti jsou v nějakém prostě holodeku a přes nějakou pomocí nějaký technologie spolu komunikujou. Když takhle krutíš očima, jak se divím, proč to do toho scénáře dáváš, jo? No, právě kvůli tomuhle, protože to se mi líbí, že konečně se tady jako děje něco živýho. Super. A zároveň vlastně, co ty v tu chvíli děláš? Ty jsi prostě člověk, který skrz technologie komunikuje s nějakým jiným člověkem. Jo, a já teď tady nebudu rozvíjet nějaký teorie, protože třeba to ani není něco, co by mě, z čeho bych měl prostě nějakou intelektuální erekci v tuhle chvíli, to jako vůbec ne. Ale líbí se mi, že se někdo pořád zůstává pokouší. Otázka what's the point? A to je jako what's u nich problematický. Oni vždycky předhodí nějakou jednoduchou věc. No. Ve který vidí hrozně moc smyslu, počkej, který tam ale není. A to je jako tady tohle to. Ale oni vůbec jako, když si chci povídat s někým jiným, tak jdu do onlineovky. Takovýhle experimenty už tady byly taky. Oni vůbec nemluví o tom, kolik smyslu v tom má být. Oni vycházejí, mají jakoby dlouhý ten, to je možná na tom bude na celém tady tom projektu to nejzajímavější. Vedou si docela takový hezký blog nebo Tumblr, nebo co to je, kde prostě postujou jejich zdroje inspirace. A tam je spousta, to je nehorázný myšmaž věcí, básně nějaký ukázky z filmů, prostě právě ta francouzská nová vlna tam je. Celý to má být založen na nějaký autorce, jejíž jméno si nepamatuju, to možná Petr bude vědět, která třeba napsala scénář Hirošima má láska, že jo, což je prostě Reznes a jako všechny tyhle ty. U těch filmů si taky můžeš říkat what's the point, jo? Ale nějaký point tam jako často bývá a ten point nemusí být vůbec obvious a nemusí to být, může to být vyvolání nějaký nálady, můžete to, já mám prostě rád hry, nebo nejenom hry, mám rád věci, které tě inspirují k nějakým myšlenkám. Mě můžou inspirovat někoho, kdo sedí vedle mě, jako když je to tady někdo z vesnice, tak to neinspiruje k ničemu. A dej prostě mu ráno, tyjo. Nemá boxerku. No, já nepotřebuji boxerky, my na vesnice. Já máš boxera, ne, vole. To fakt nepotřebuji. Ale jo, jako počkal bych, až to bude hotový. Pokud mě to prostě, to, že tě to nezajímá vůbec, nebo nezaujme podle nějakých obrázků, fair enough,
A ve chvíli, kdy to prostě... No ani podle toho popisu. Ok, podle toho popisu, fair enough. Já ty, jako, mě to přijde zajímavý. Že na tyhle ty věci se třeba, nebo tyhle experimenty už tady byly, že ty už jako zkusil někdo jiný před jako mnoha lety a jako byly. A teď jako najednou oni připochodují s tím, jako tak to uděláme znova. Jako to... No ne, to by na tom trošku vadí asi pozerství, jako, nebo jak bych to řekl prostě. Jo, jo to chápu, to a to je spojený. Jako. To, že dáváš jakoby něčemu jako v podstatě prázdnému nějaký vyšší význam. No. To je jasně, podle mě to, co chce říct Pavel. Jako. Jasně, to je fair. Můj tiskový mluvčí z vesnice to řekl dobře. Řekl to hezky a to je rozhodně fair argument a rozhodně platí u některých věcí, které oni dělají, ale počkal bych, až to bude hotový. A tak pak to nikdo, jakoby, nikdo řek, to jo. Zatím jakoby nehodnutí, to, že to bude halus, to prostě je já to, jasný, já to je jasný už rád, teď. No, to halus to je prostě něco, co není úplně standardní, že? A tohle jako na, halus na, norm, má, na normy kašle. Halus, on ti řekne, že halus roste na stromě, že jo? Taky, ale halus má prostě hrozně pejorativní nádech, já nemám rád jako říct. Nemá. Halus je srdce. Budem říkat haluška, já bych jenom navázal na tu vaši debatu, jakoby, proč já vždycky mě, jako ty jejich projekty mě zajímají. Právě kvůli tomu, ne jako spíš, že bych je nějak strašně chtěl hrát, protože fakt jako já třeba je za hry nepovažuju to, co oni dělají. Jsou to jako experimenty a vždycky na tom je nejzábavnější vystopovat zdroje jejich inspirace, to, co chtějí říct a pak to nějak rozervat, že? Ale když už jsme se bavili tady o tom, tak... Pravdu má ten člověk. Tak chtě nechtě musím jmenovat... Braid, což je prototyp hry, která spojuje klasickou hru, jako fakt hru, zároveň s něčím, o co se tady tihle snaží těma svýma experimentama strašně dlouho a vynechávají zase úplně ten, jakoby, nebo většinou ten herní prvek. Myslím, že Braid má taky normální gameplay, akorát je tam něco originálné, ale je to normálné. No, hej, prostě. Jo. Ale pořád to dokáže vyvolat přesně tu náladu, kterou třeba oni se snaží. Jak se jmenovala taková ta konverzační hra? Fasáda prostě. Ne, to byla Skylardová hra. No, ale víš, ale to je prostě věc, jakoby, kde třeba to bylo aspoň, že jako, byl to nějaký originální nápad, ale bylo to třeba podpořený technologií, která podle mě jakoby dávala smysl a dala se třeba do budoucna, jako víš, mohla přinést něco jakoby dál, jako, že to byla taky taková hodně divná hra, hodně divná věc, ale na rozdíl od tohle to třeba mělo nějaký jako třeba technologický základ, který mě připadalo, jo dobrý, tohle by se dalo prostě rozvíjet dál. Jako. Jasně, super. Tohle mě to nepřipadalo. Okay, no. To je fair. Zároveň, jak Petře ty říkal, že to už není hra, takhle mě teda osobně přijde strašně jako zbytečný hledat nějaký jako pevný definice toho, co je hra nebo není. Prostě pustím to u sebe na počítači, musím do něčeho ťuknout, aby se tam něco dělo. Je to pro mě hra, nepotřebuji se to má hrát. Třeba Word, to je výborná hra, jako, furt, ne, mám to rozehraný, než, jako, ale ne, jenom, než to rozvedeš, ne, já nebudu nic rozvádět, já to musím já chci, řešit, jako, tak počkej, o tom píšu, tak, chápeš, tak s tím počkej, já jenom chci říct jednu věc, že jsem hrozně, podle mě, výmluvnej nebo trefný komentář na Rockpaper Shotgunu od nějakého jako teda čtenáře, který tam psal pod novinku o téhle hře, že když se dva někde hádají o něčem, tak je vždycky dobrý dát si pozor na toho, který chce toho druhého něčím omezit, nebo chce prostě říct, jako, že tohle neexistuje, tohle není hra, jo. To si myslím, že je dobrý mít na paměti. To je ale já to nepoužívám, jakoby, že bych to chtěl vyřadit z ničeho, já to používám čistě jako popisnou kategorii z praktického hlediska a na tom není samozřejmě nic špatného, to tomu projektu ani neškodíš, ani mu tím nepřidáváš, to je prostě čistě jenom zařazení, na zařazení není fakt nic špatného, jo. Takže to je jenom jako k tomu. Co si myslíte o D-Raster? Super! Naozaj? Jo. Já mám D-Raster. Lebo já nevím, já jsem si to pustil a já jsem nechápal, hej, o čem to je. No, chvilku jsem tam chodil, hej, ta grafika je taká normálna. Taká hezká je. Mně se to třeba líbilo, protože měl mě počítači. A tiež jsem tak nějak rozmýšlel, že okej, keby som ako nemal čo robiť asi, alebo čo, tak možno by som tu hru hral, hej, že keby som sa fakt nudil, ale takže som sa ešte v živote tak nenudil. Alebo keby som bol nejako, to je taky věc, jakoby, co není úplně hra, že jo. No, taky, ale, je tam, taky je to ne, prostě no, na nějaký, taky je to na nějaký... Ako já to nechcem zhadzovat, keď se někomu páči, ne, tak fajn, to je v pohodě. Mě to třeba a to je ten rozdíl, ale nechápem, o čem to je prostě. A to je v pořádku, jako tohle je v pořádku. A proč musí tady přijít ty vole vesničan a říct, že něco, že to není hra? Není to, ne, jako úplně jednoduchý, jakoby, já se... Snažím jakoby vysvětlit, proč to prostě člověka, který normálně hry hraje a který hry ho baví, tak proč tohle je prostě pro něj úplná haluzárna, prostě kterou není schopný
se kterou není schopný trávit čas, protože to už není tolik hra. No není to hra, prostě je to interaktivní povídka. Ukaži, jako s nějakým, hry mají docela pevně stanovené definice. Jako, když to takhle, tak nebudeme se jí dohadovat o tom, jako, jak definujeme hru, jak nadefinujeme. Ale je to tady přijde strašně omezený pohled. Ale základ je, že to není Esther, to samozřejmě, protože ze všeho vůbec nějaká cesta do budoucnosti. Kdybych Dear Esther nehrál, tak to stojí a kouká jedním směrem a nic se tam neděje. Jako. Ne, to ne. Jo, to nehrál, jsem hrál, jako Dear Esther si opravdu nehrál. Hrál jsem Dear Esther, prošel jsem si ten ostrov. Tak jak já jsem chtěl, šel jsem tam, kam jsem chtěl. Jiného než je hra, jako je to interaktivní povídka, je, řekněme, nebo... Proč? Je to a hra? Proč ne? Jako co ti vadí na takovýhle škatulce? Vadí, protože mi to přijde, že to odsunuje někam, že to je prostě dehonestující škatulce. Ale proč je to dehonestující? Jako kde si k tomu přijde? Takže Halus je dehonestující, hra je dehonestující. Já myslím, že tady Beno a Tlate, Beno a Cokal. Zabenujte Lukáše. To nejde, vezmi mu ten šok a vylej mu ho. Budeme někoho, kdo má jiný názor. Režie tam prosím pustí intermezzo. Tady to nějak jako už přerostlo. A vypojte mu mikrofon, jo? Ne, ty vypojte. No, dobrý. A ještě se jednou vrátí, zabijen, ještě se jednou vrátíte. To už tady prostě nikdy nebude, tady si máme tělám názor. Si sednu tamhle. Co? Ne, si sednu tady za nás asi. To je tady takové speciální rubrička. My jsme se domluvili, že vzhledem k tomu, že nám do štědrého dne, do 24. prosince zbývají 3 podcasty, tak vám v každém podcastu jeden z nás doporučí 3 hry, které byste si měli třeba přát pod stromeček, jako který jsou podle něj jako fakt nejlepší za uplynulý rok. Bude se to trošku krýt s tím, co bude vyhlášeno jako ve hrách roku, ale to nevadí a musí to nějak zdůvodnit teda. Takže dnešní tah je na Petru Poláčkovi, který teď musí říct, a kamera si ho pěkně samozřejmě najde, jaké 3 hry a proč by doporučil lidem pod strom? A musí to být z letošního roku, víc, jo, se bavili. Jo. Doufám, že jsi nad tím přemýšlel. Přemýšlel. Wow. Rozhodně bych jich asi zvál doporučit víc než 3. Ale... To nás nepřekvapuje. Ale jako vybral jsem 3, jo, který bych... Jednak Dishonored, to je taková trošku trapná volba. A tady snad ani nemusím říkat, jakoby, nebo nechci říkat proč. Jako můj osobní důvod je, že mě ta hra prostě jenom láká a fakt jsem dlouho nehrál nic takovýho. A to mě prosím Thief ani moc nebavil, jo, abych teda jakoby... No počkej, jako takže i takhle zpětně prostě, když se na tu hru podíváš, no, jako po několika týdnech od té doby, co jsi dohrál, no, tak ti ani pořád nic jako nevadí, nepřijde ti, že třeba byla jako místy hluchá, nebo že tě jako nějak nenapadlo. Ale jo, ale tak to jsou taky detaily. Chci, jako mám jí doporučit, že... Ty ne. Ne, mám jí doporučit, aby si jako někdo koupil s no, tou odpovědností, že mě třeba někdo jako poslechne a řeknu jo, úplně klidně. Není dokonalá, absolutně nikdo. Neřeším číslo, jo, ta hra je prostě fakt výborná a na Vánoce naprosto ideální. Jako na dlouhé vánoční noce, až bude rodina chrápat. Jo, tak vraždit jako někde. Tak, tak nemusíš vraždit nutně, to je na tom to pěkný, že jo. Druhá věc je docela možná někoho překvapím, Crusader Kings 2, což je jakoby... taky dost výjimečná hra, je to dost hardkorová strategie, která je postavená na tom, že ovlivňuješ historii nebo snaží se ovlivňovat historii evropského kontinentu skrze hlavně prostě různý spojenectví na úrovni manželství a tak dál. Je to hra od paradoxu, takže je docela fakt drsná, ale fakt úžasně propracovaná a funkční a historicky velmi věrná až na nějaký DLCčka fantaskní, který k tomu vyšly. Takže doporučuji tohle. A třetí, u třetího jsem si teda upřímně řečeno nebyl jistý, jestli to má být PIT, to je nedávno vydaná plošinovka, strašně pěkná, PID měkké I, a nebo jestli to má být Retro City Rampage, což je takový kompilát všech možných herních konceptů z old school, ze starých her, fakt jako ze starých, smíchaný do jednoho jakoby retro sandboxu, který je prostě obtížností nevyvážený a časem možná trošku dost i stereotypní, ale ve výsledku je to, dohromady to dává takový jako úžasný myšmaš, který pro mě, přiznám se, má třeba hodně nostalgickou hodnotu, ale
Je to naprosto skvělý na takový to jakoby 20-30 minutový prokrastinování, jak ty si... No a kdyby si tam měl si na těch dvou posledních jmenovaných her jednu zvolit, tak která by to byla? Asi pět, protože to je prostě, je to plošinovka, sama o sobě strašně pěkná, PID. A navíc... Prostě integrované dráhy, ne? Navíc podobně jakoby, podobně jako v Braidu ty lidi, co to dělali, tak tam zvládli zakomponovat jakoby nejenom příběh, který mě jakoby zajímá, který je ujetej, protože je to, no, nebudu to vysvětlovat, až si to lidi přečtou v recenzi, ale dokázali tam v náznacích vytvořit i jakýsi svět, jakoby totalitní, prostě z budoucnosti. Jenom v náznacích, není to prostě žádný, jako nějak propracovaný, ale ve výsledku tě to jako dokáže pohltit, přestože to je v zásadě obyčejná, ale zábavná plošinovka. Je to jedna z až třeba budeme skládat dohromady hry roku, a dejme tomu, že třeba tam bude kategorie plošinovek, tak já zrovna tuhle budu tlačit jakoby úplně co není z dopředu, no. A vzhledem k tomu, jak to na Games funguje, tak to i vyhraje, když to bude tlačit. Ne, to není pravda. Minimálně prostě... Loni to takhle nebylo, jako. Nebylo. Tam byly velký bitvy a... Loni to bylo... Petr dokonce párkrát ustoupil. Ne. Fakt? Jo, tak no, si, jako letos si ho bude chtít vynahradit. A tenkrát že? Taková ta komiksová v levelu taky nevyhrála, že jo, co si tlačil. No. Myslíš Darkness? Ne, zapomeň na to. No, tam jsem si to protlačil aspoň do překvapení roku, než už nic jiného. A jako sedí tady Marek, já bych rád řekl Minor Wars, ale já jsem to ještě úplně nehrál, že jo. Protože všichni o mě vidí, že vesmírné střílečky jsou jako můj hlavní žánr. Takže ještě nevím, ale možná ještě to přehodnotíme do těch našich velkých cen. Marko, kdyby ty si měl jako doporučit tři hry z tohohle roku, který by si lidi měli pořídit pod strom, tak samozřejmě Minor Wars. A jaký by byly další dvě? Já jsem toho fakt byla nehrál tento rok. Zaskočil jsem tě. Asi ten Far Cry 3, ten jsem ještě moc nehrál, ale jako mal jsem z toho dobrý pocit. A ten Dishonored, ten jsem nehrál vůbec, ale aspoň z nějaký gameplay videí a tak dále, tak to vyzeralo jako dost zajímavo. A hlavně tak nějak... jako artisticky, že oni tam ten vizuál jako dobře zvládli, že tak ten art direction prostě, tak to si oni udrželi celkom, jako o dost lepší než my, by som povedal. A nějak ma nenapadají nějaké další hry, čo by som jako nějak hrál. Já jsem fakt skôr jako robil ten Minor Wars, než hrál za hry. Takže jako tvoje misiče asi, aby si všichni koupili Minor Wars, ne? Ale určitě tam byla ještě nějaká hra, co jsem si minimálně, když byl nějaké zlavy, alebo tak na Steam koupil, ale nějak si úplně nepamětám. Možno nějaká taká, čo mě taká zaujala, se to byla nějaké, nevím, či Naumachia, alebo nějaké, něco také na N to bylo, a je to taká 2D hra, že máš takovou lodičku a s ní poletuješ, ona má jakoby zotrvačnost a furt padá, jsou tam také trampoliny, z nich se odráža a chceš také labirinty, se musíš někam dostat. Aha. A to jsem těžko pevně nějaké zlavě na Steame a to bylo celkem zábavné. Dobrá. Asi to ani nepoznáte, ale to bylo nějak nesmysl. Ale název nevím, no, takže jsem moc nepomohl. To je jedno, řekl jsi, jako vlastně jste se shodli docela s Petrem, aspoň na jedné hře teda minimálně. Aspoň na a příště vám asi ta zřejmě, tohle to bylo, co by vám přinesl Ježíšek Poláček. A příště přinese něco... Počkej, ale musíš si to zaplatit, jako ne, že přinese Ježíšek, protože jim to zázor darmo. A příště bude jiný Ježíšek. A tak jsme doježíškovali a pustíme si tam... Pro. Tak. Tak a jsou tady dopisy, které nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz nebo je dokonce volat na telefonní číslo 226-258-505, kde je záznamník, který funguje, a dokonce už tam snad i někdo zavolal. Proč byste ten další člověk nemohli být právě vy? A... Pokračuj tímhle směrem, to zní dobře, Pavlo. Zatímco tady budu číst dotazy z e-mailu, tak Lukáš bude vychytávat ty, které jsou tady na chatu. Já jenom poprosím, že Marek Rosa s námi stále sedí, a tak mu posílejte dotazy, na které se ho třeba chcete zeptat, on určitě rád odpoví. A Štěpán Psotka, Marku, prosím tě, se ptá na vesmír a na hry, takže to je třeba i na tebe dost. A ten dotaz zní,
Taky vás mrzí, kolik peněz nejde do výzkumu vesmíru na úkor třeba armády? Že by se dalo říct, že si dnešní ilumináti lomeno zednáři, lomeno whoever the fuck rules the world, vybrali z možností making wars, making Mars to první. Tyjo, to je velmi komplikované. Tohle je hezky řečeno, jako vybrali making, z možností making wars, making Mars. Mars. Takže jinými slovy, mrzí tě, že do výzkumu vesmíru nejde tolik peněz jako do zbrojení? Já osobně, kdyby jsem to mohl rozhodnout, bych skoro dal peněze do výzkumu umělé inteligencie. Aha. A i na úkor toho vesmíru a tak. Jo. To mi přijde zajímavější. Jako taková osobně. Zlatá střední cesta, že jo, s který by mohli benefitovat v obě Jestli. Strany, jak ta armáda, tak jako výzkum. Skynet. Jo. A co vy ostatní, Lukáši? No, tak co myslíš? Mě... Nevím, je to experimentální věď otázka. No. Mě to samozřejmě mrzí velmi, no. Já bych... To jako do výzkumu jakýhokoliv, ale ve smíru především, protože ten potom pohání pokrok ve veškerých dalších oborech, že jo? Když se podíváme... Tak teď jsme našli stopy uhlí na Marsu, tak jako vidíme, jak to bude dál. Když se podíváš, jaký jako skok jsme udělali skrze ten Space Race, který byl sice teda živený studenou válkou, což není úplně zdravý, jako zdravá motivace, tak škoda, že už lidi ten vesmír moc nezajímá. Tak čo tam, že? Těžit. Ale jenom tma, internet žádný. Jako, ani hudbu si tam nepustíš. Jako, napustíš, hudbu když sfér, potkáš Voyager, který má tam tu vinyl, že jo, na vinylu, ale v perfektní kvalitě. Ale jako... Hele, když si ve vesmíru pustíš muziku do sluchátek, slyšíš jí? No jasně. Jasně, že? Asi jo. No a musíš si jít prostě někde, musíš si pak jako, musíš... Kdyby si... Ve váku, jako víš, jestli bys to slyšel. Člověče, to bys neslyšel, že by tam nebylo vzduchy. To bys to tak blízko, ne? No, ale musel bys tam ten vzduch nejřít nějak. Já vím, tak dobře, tak by si nechal jenom celá takhle, jako víš. Jo, takhle, že by si tako... Ale... Občas nám lidé právě píšu, že vlastně v tom Minor Warce, že jak to máme blbou urobené, že vo vesmíru přece není zvuk, hej, že jak můžeš počuť explozi a tak dále. Tak to se už jako i vůdce řeší dlouho. Filmy a takhle, že jo, se to řeší. A jak to bylo pěkný Battlestar Galactice, ne, já jenom chci říct, že jenom bych jako, měli bychom se dát pozor na to, aby jsme tu otázku, jak jsi říkal, čo tam, neříkali, až budeme takhle pokrk v těch vlastních fekálích, až tato planeta bude totálně... Fekej, jako, tož budeme hrát všichni fekej. Bude totálně jako prostě vytěžená, vymajnrovaná. Jako teda, no. Já bych k tomu dodat, v této otázce jako ještě chtěl dodat takový to srovnání, někde jsem to čet, jakoby, porovnání nákladů na tunel Blanka a na misi Curiosity. A myslím, že to vychází plus minus stejně, nebo možná byl tunel Blanka o něco málo dražší, takže jako myslím, že v této souvislosti jako je to dost zřejmá. Jako. Honza Klíma, Lukáši, to bude dost na tebe, nám psal v minulém podcastu nebo předminulém a řešil vlastně, co je to FPS, co to není FPS, jestli se na to vzpomínáš. No. A když si na to nespomínáš, tak Honza ti tady připomíná, že si říkal, že kdyby Portál 2 byla FPS, tak by i Dear Esther se mohla řadit mezi FPS, což podle tebe není. Ale já si právě myslím, teda jako Honza, že Dear Esther je právě ta výjimka, která potvrzuje pravidlo. Dear Esther je first person shooter, jen se v ní nestřílí. A pak to tady nějak pokračuje dál a dál a dál. Pokud si nepředstavujete FPS do budoucna odvíjející se tímto směrem, ve smyslu směrem Portal 2 asi, pak byste měli být s většinou dnešních FPS celá spokojeni. A jste? Díky. Ale jak se jmenuje? Kdo se ptal? Honza Klíma. Ale Honzo... Už si tě tady googluje. Super. Honzo, hezký fotky máš na Facebooku. Nevím, počkej, se na něj pustí ruka zmalování. Úplně jedno, můžeme tomu říkat třeba FGS, nevím, co znamená to Grigar možná třeba. Ale prostě to je jako jedno, když first person shooter znamená first person shooter, tak jako asi bych tam neřadil hry, ve kterých se nestřílí. A ta tvoje pointa, která tam je, tak je, tak jako není, jako dává smysl, byť to Pavel nepřečet celý, až byla hodně krkolomně podaná, a já jsem to četl ten dotaz, ale jako myslím, že mluvím jako třeba i za tebe. Za mě dneska nemluvíš v tomto podcastu. Teďka v tuhle chvíli, jo, ale... Ne, na to zapomeň. To je, že jsme rádi za hry, jako jsou Dishonored a tak, který jsou z pohledu první osoby a nejsou to váleční střílečky, ale no, jak on se tam ptal na to, že jako jestli jsme teda vlastně spokojení s těma shooters, no nejsme, protože si prostě pamatujeme hry jako Terminator Future Shock a Dark Forces, který prostě byly hrát, někde jinde než... Terminator se nedal hrát. Ale ty vole, ty jsi mimo dneska úplně, to byla úplně fantastická hra, která zavedla Mousluk, nedala se hrát. Nikdo už to pak nepoužil Mousluk, protože to je hrozně nepraktický. Protože ty v tom 83., kdy to vyšlo, nebo kdy, tak jsem neměl myš ještě. Jsi 95., fér. No, neměl. Jsi v té chudý rodině. Tak.
Ale jo, tak prostě ty střívačky, kde se střílí, jsou na tom podle mě dneska oproti střívačkám, kde se střílelo starším a který byli mnohem lepší. Střívačky, kde se no, já narážím tady na to, já mám to posložil. No právě, jakože... No, chci říct, že prostě že by mohly být mnohem lepší, než jsou. A to, že pak vycházejí nějaký Dishonoredy a drahý Estery, tak to je zase něco ještě jiného. Jako. Hans se ptá, jestli je v plánu video recenze na Assassina 3 a Hitman Absolution. Jo, na obojí. Doplnění otázky z předminula od Hanse. V jakém časovém horizontu plánujete poupravit zmiňovaný video přehrávač na vašich stránkách? Ty bláho, zase ty sliby. Neslibovat. No. Pracuje se na tom, ale nebudem říkat termín. Jakože ani časový horizont? Ne, ani termín. No, časový horizont je právě to nejhorší, co můžeš říct. Okay. No, pak je horizont událostí. Ne, jakoby... Lidi to mají, lidi, co dělají hry, úplně stejný. No. Jako. Hele, jako, to vyjde, jsi v hejzlu. Momentálně se na tom, aktivně se na tom dělá, to je celý. Jakože fakt to není, že jakože máme to v plánu, ale jako maká se na tom. Poslední otázka od Hanze, jestli nevíme, kde by narazil na Aleše Smutného v Plzni. Každý den tam dojíždí a rád by ho poznal a zdali bude recenzovat Aleš DLCčko BF3 Aftermath. Recenzovat ho bude, ale to, kde Aleš bydlí, to si zkus zjistit nějak sám. Nebudem to tady říkat. Je to ne. V Roháku, když se tak Černý věži, tuším, že je to Černá věž, tak, taková trendy kavár, nebo jako asi na Plzeň trendy, tak tam třeba Aleš chodí, no. Já Aleš, když si to, že ho nepráskneme, ale chápeš, tak nic, ne. Krysa na roštu. První je tady pro mě dost nepochopitelný dotaz. Konec... Na smeče, to dalo se mi tam. Konec fanstránky samfisher.cz. Co říkáte na oficiální vyjádření? Vůbec nevím, o co jde. Já jsem to čet, jsem se na to podíval, když už na to padl ten dotaz. Ne, tak jakoby konec fanstránky z důvodu, že Ubisoft kašle na Splinter Cell a že už to není takový, jako ta hra, nebo ta série už taková, jaká byla. A vlastně po několika letech prostě je to přestalo bavit a přestalo se to prostě vyplácet a takhle. A co se na to dá říct, jako já si myslím, že je fakt jakoby neuvěřitelný, kolik fanstránek prostě v hrách u nás jako existuje na tak malej trh, na tak malý publikum, jako. A že tohle je prostě jenom přirozený vývoj, jako zrovna u těch fansite je to úplně jasný, tam prostě uvědomte si, že prostě fanstránky se vždycky dělají prostě hlavně značení a zároveň jako do nich musíte aspoň nějaký peníze dávat, třeba ne nějaký moc velký, ale ve chvíli, kdy jste student, tak to prostě peníze jsou, který vám jakoby někde chybějí a zároveň to děláte zadarmo, zároveň když prostě vidíte, že třeba ta série nebo ta hra, prostě, který se věnujete, nejde úplně tam jak vy byste chtěli, tak to prostě dává jako smysl. No. Nemůžu říkat, že to je škoda, protože já jsem to fansajtu jako nesledoval, ale obecně prostě u nás je toho fakt tolik, že je to fakt úplně přirozený. Jako já nevím, proč se zrovna u nás dělá tolik obsahu v hrách, jako na to, že mluvíme jako obskurní řečí, který je rozumí jako 10 milionů lidí. Druhá otázka, jestli k tomu nechce někdo něco dodat. Petře? No, nechci, děkuji. Markov Ninja na PSN? To nevím. Vyšlo to na PCčku, vyšlo to na Xboxu, je to výborná hra, recenzovali jsme ji, to všechno, co k tomu můžu dodat. Ale jako jestli bude na PSN, tuším, že to neoznámili, ale tak jako... Nevím, fakt jako... Třetí otázka, v jednom předchozích Fight Clubu se Dan Vávra zmínil, že by mohl vydat Jámu pekel knižně. Byl to vtip, nebo o tom vážně uvažuje? To je zřejmě dotaz na Dana, který myslím, tady dneska není. V té chvíli to byl vtip, ale když ho s tím budete dost nějak prudit, tak... Já myslím, že to byl vtip, který když vyslovil nahlas, tak se nad ním zamyslel, že by to vlastně bylo super. Čtvrtá otázka, bude se první díl Mass Effectu na PS3 prodávat samostatně, nebo jenom v kolekci? Zatím to nevypadá, že by se prodával samostatně. A poslední otázka, od Krysy na Roštu, kdyby v dalším Mass Effectu byla možnost zvolit si rasu, za kterou chcete hrát, jakou byste zvolili a proč? To je hezká otázka. Já bych jel člověka. Já nevím, jak se jmenuju, páči, nepamatuju, já jsem ten jedničku hrál hrozně dávno, ale nevíte někdo, jak se jmenovali takový ty medúzy lítající, nebo takový... Hanar. Hanar? Hmm. No, tak já bych hrál za Hanar, páči, to byl takový sympatický.
To byl nějaký Hare Krishna Mass Effectovský univerza. Tak jo, tak, oni tam většinou jenom stáli. No dej tě, tak víc, já mám rádi Rester, abych jenom stál. Okay. Martin. Já jsem neslyšel tu otázku. Za koho bys chtěla hrát, za jakou rasu Mass Effectu další? Kdybys mohl mít možnost si to vybrat. Jako v jakým dalším Mass Effectu? Nějakým hypotetickým. Jo, v nějakým hypotetickým. No, asi za ký člověka, no. Já nevím, já jsem vždycky hrál Mass Effect za člověka. On to snad nešlo ani jinak, viď? No, tak jsem hrál vždycky Mass Effect. Dobrý den. Prosím vás, je tady X985, který se ptá, dobrý den, co říkáte na nový server jakouhru.cz? To jim tady děláme reklamu. Ten projekt by byl jistě záslužný, kdyby byl kvalitně udělaný, ale z těch textů, co tam jsou, mám pocit, že si na hodnocení her najali nějakého novináře z minulého režimu. O Falloutu 3 se tam například píše Totok. Fallout 3 může v dítěti vyvolat nejen agresi, která je ve hře naprosto všudy přítomná, ale i strach z konce světa, který může dítě ze hry vyabstrahovat. Je proto nutné mu vysvětlit, že hra je čistou historickou fabulací, poodkrýt mu základy konfliktu studené války a uvést na pravou míru, jak se to dnes má se zákazem atomových bomb. Potrženo, sečteno, hra dokáže v dítěti nadělat tolik duševních šrámů, že bude pak na benevolentním rodiči, aby je opět zacelil svou péčí a bezpečným domovem. Já, to je to vtipný, tak ještě to píšu o Falloutu New Vegas. O Falloutu New Vegas se píše, kromě složitých úkolů, které musí hráč na své pouti řešit, je do dítěte neustále pumpováno staré americké pořekadlo, že i z nedůležitého poslíčka se může stát jedna z nejzásadnějších postav, která rozhodne o budoucnosti lidstva. Ano, je to naivní, patetické, mesiášské. Není proto divu, proč se především americké děti často rozhodují ukrást tatínkovi bouchačku a vystřílet s ním v zájmu tohoto pošaheného konceptu celou třídu spolužáků, ze kterých se překvapivě nestanou po smrti mutanti. Distributoři s tím jako souhlasí, to už tady X985. Nemůže s tím Martin něco udělat? Já s tím, nemůžu udělat určitě vůbec nic. Je to... Ten projekt dělá Scio, což je společnost, kterou vlastně zná spousta lidí, připravují takový ty testy pro středoškoláky nebo jakoby na přijímací řízení na vejšky. A je to projekt v rámci nějakých jejich záměrů jako paralelního vzdělávání, jako mimoškolního vzdělávání. Aspoň teda to je to, co o tom vím já. Já o tom poměrně dost, proč jsem tam měl pracovat. No. To jsem nevěděl, teda, že z toho vypadne něco. A takhle to dopadlo, když tam nešel. Viď? Tak jako oni, že už ta stránka běží, dá se na ní podívat. Jako já osobně z toho mám trošku rozporuplný pocity. Jako jedna, která kvůli třeba zrovna to, co tady čet, že samozřejmě je strašně srandovní, ale prostě Fallout je hra s ratingem 18, takže vlastně jako řešit to, jestli se hodí pro děti nebo nehodí, mi připadá trošku jako nadbytečný. A právě to je třeba věc, která jakoby mě osobně přijde trošku divná, jo? Že prostě je tady prostě PEGI, je tady prostě jasně daný rating s poměrně objektivníma důvodama, proč, jaký rating, jaká hra má. A jako je asi v pořádku to nějak rozepsat, protože samozřejmě PEGI řeší jenom obsah, jo. PEGI řeší jenom to, že prostě jsou tam ještě nejsou. Teda. Jsou tam násilní. Ne, tady na tomhle serveru. Počkej, že tam jakoby jestli tam jsou násilné scény, jakoby jestli tam se mluví prostě nebo takhle. Tady na téhle stránce ono to má nějaký zahraniční předobraz, jakoby funguje v zahraničí něco podobného. Tak tady na téhle stránce se řeší i to, jestli jako od jakého věku třeba to dítě tu hru zvládne ovládat, jo? Jako, že od kdy ho pochopí a od kdy si myslí, že jako ne. Nicméně je to jakoby na úvaze toho redaktora, není to na žádných jakoby hlediscích psychologických nebo takhle. Je to vyloženě prostě na subjektivním názoru toho člověka, co to píše. A já osobně jsem z toho rozpačitý kvůli tomu, že to prostě trošku tříští to jednoznačné sdělení, který dává PEGI. Že prostě je PEGI, už takhle na to u nás lidi prostě kašlou a prostě ty rodiče to zase tolik jakoby neberou vážně a tohle je jakoby další informace, která je může mást. Já teda jenom k tomu dodám, že v rámci nějaké té byrokracie, která předcházela, když jsem se tam ucházel o nějakou pozici, tak poslali jako asi 6 nějakých formulářů, úplně nesmyslných, kde si měl recenzovat hry a bylo to tak jako hrozný,
že se to nedalo vyplnit, nebo jako já neměl kapacitu na to vyplnit a vysral jsem se na to potom, jo. Ale že evidentně tam existuje někdo, kdo tím prošel, všechno to vyplnil. Hle, a potom jako napíše takovýhle bláboli, který právě jsou teda, to je jako teď se tady dívá na ty ostatní hry, které jsou úplně jako... No, tam jde, to je právě ten problém, neví, který, dělá, ten jako, problém, který s tím mám já, kromě toho, a, že to... A v těch propozicích tam bylo jako velmi jasný zadání, respektujeme PEGI nebo nějaký tenhle systém a podle toho to jako popisujeme. Ne, jako, to je právě, úplně to, mimo, to je právě úplně ten problém, který s tím mám já. PEGI, že to jakoby sabotuje PEGI je jedna věc. Druhá věc je, že je to podaný stylem nějakých informací, které vycházejí z nějakého systému. Všechny ty popisy, jakoby, na co byste se měli ptát dítěte a tak dál. Ale zároveň ty informace obsažené v těch popiscích jsou fakt subjektivní, jako by si je napsal do recenze. Ale není to recenze, čili ty těm lidem jakoby říkáš, máme tady nějaký systém a podle toho systému hodnotíme ty hry, ale ve skutečnosti tam žádný systém neexistuje. Tak možná tam existuje, ale prostě evidentně, není... Podle těch není popisků úplně, evidentně ne. Nevypadá, že je prostě úplně jasně daný. Ale já bych třeba, jako tam je třeba část u každé hry, o čem byste měli mluvit s dítětem, když hraje prostě tuhle hru, nebo jakoby takový nadhazování téma, což mi přijde hrozně fajn nápad, jakoby to je fakt dobrý, no, to je jakoby jiná věc, ale to se dá třeba jakoby vylepšit, jo. Zase je fakt, že ten projekt je úplně na začátku, ale přesně takovým způsobem bych si to jako dokázal představit, že vlastně ten rodič, pokud se chce bavit s tím dítětem v hře, tak by o ní měl něco vědět, že jo? Nebo někdy si o ní musí něco zjistit a pokud jí nechce sám hrát, tak tohle je třeba to, hele, v té hře se řeší tyhle a tyhle témata a může jakoby nadhodit s tím dítětem jako řeč na tu problematiku třeba, co se v té hře řeší. Takže jakoby z tohohle pohledu mi to připadá jakoby fajn věc, tohle takhle nějak bych si to představoval, jo? Ale vidím tam teď trošku prostě pro mě jako z hlediska toho, co řeším v AHP, je problém prostě taková ta nekonzistence s PEGI, nebo jakoby možná nekonzistence s PEGI, další údaj o věku. Takže jako... A jinak, co se týče těch textů, nebo jako jak ty si to můžou distributoři s tím něco dělat, samozřejmě, že nemůžou, že jo, každý si může psát o hra. No jasně, no. Hra, tady jsou to zjevně jakoby fakt úplně scestní informace, ale jde o to, že existují weby, které jsou specializované na lidi s postižením, jsou weby specializovaný čistě na kooperaci, jsou weby specializovaný na psaný o hrách, jakoby, pokud jde o dětský pohled, ale tam, když prostě vyjde recenze nebo test, tak je to jasně daný. Ty vidíš, že to psal jeden člověk, prostě je to jeho subjektivní dojem a ty lidi se pak můžou o tom bavit v diskuzi. Tady je to fakt podaný tak, jak kdyby to bylo systému někde stanovený, prostě nějaký kritéria, navíc jim tam mění rubriky, prostě u každé hry mají každý prostě jiný kritéria, jako kritérium konzumerismu, co jsme se na tom dívali s Martinem, jako co to je? Tady jako? Zrovna nevidím. No, jo, vidím. No někde to je, někde ne, že jo, jako to jsou tak, to prostě, boží. Chápeš to? Hele, civilizace ne. Některé vůdkyně mají výrazný dekolt, což může mít slabý náznak erotiky. Některá políčka produkují tabák nebo víno. Ne, jako... Já to by zajímavé, že to je důsledný, jako je to důsledný evidentně ten člověk tu hru, nebo ten rozdělal to jako tu hru viděl, jo, není to... To viděli z obrázku. To je podle mě připisuje... Ale prostě problém je, že třeba když se jakoby hodnotí PEGI, tak prostě pro každou tu věkovou kategorii tam máš prostě jasně stanovený, co prostě, co ta hra, co v té hře musí být, aby, nebo nesmí být, aby dostala prostě ten daný rating, jo. A to tady u tohohle toho nevím, jak to tam je řešený, jakoby nevidím jakoby do toho prostě, jakým způsobem to hodnotí, nicméně vím, že třeba v rámci PEGI o tomhle tom jsou prostě non-stop debaty, jsou jakoby, scházejí se nad tím prostě kolegy a nějakých psychologů, který řeší prostě, co ještě je jakoby v pohodě, co ještě ne a takhle. A tady to de facto podle všeho prostě hodnotí jako jeden člověk. Nevím, jestli má, jakoby, jestli je to psycholog dětský, nebo jestli je to prostě někdo, kdo to... Ale každopádně jakoby tohle prostě není úplně jednoznačná věc, ani ty psychologové se na tom prostě přesně neschodnou. Teďkon, já jsem shodou okolností, já to si myslím, že to jakoby můžu říct, jako není to nic jakoby tajného, já jsem shodou okolností. Minulý týden jsem byl na PEGI kongresu v Berlíně jeden den a tam řešili, jakoby, tam byla přednáška, zajímavý případ hry, jako se kterou měli problémy udělat rating. A byla tam ta hra Little Inferno, teďkon vyšla, že jo, někdy. Je to od těch, co dělali ty lidi?
Nevíš, Petře? Já vím, co máš na mysli. Ale dělali nějakou hodně známou hru. Možná. Nebo na nějakou takovou nezávislou, docela známou hru. Myslím, že to bylo. No, ale to Inferno je hra, prostě, ve který máš krb a házíš do něj věci. A jako z hlediska, a můžeš tam házet všechno, od fotek až po malý autobus s dětma, jo. Mm-hmm. A prostě všechno možná to hoří a takhle. A, ale prostě z hlediska těch jakoby objektivních kritérií PEGI by to mělo dostat 7, jako. A oni jako uvažovali o tom, no a tak víte co, prostě teďko jako, aby to nenavádělo ty lidi k tomu, že mají prostě pálit v krbu prostě všechno, že tam mají autobusy. Že tam prostě všechno můžou jakoby házet, aby někdo něco nepodpálil, nebyl s tím problém. A nakonec tomu dali 12 a bylo to jakoby, přestože ty kritéria jsou jasně daný a podle nich by to mělo dostat 7, tak nakonec tomu dali 12 a říkali, že s tím měli velký problém, řešili to dlouho s developerama, řešili to prostě, já nevím, x měsíců, než se k něčemu takovému jakoby dopracovali, že jo. A teď jde o to, že takovouhle hru dostane pak člověk, který, když ji má zhodnotit jako fakt subjektivně jeden člověk, tak jakoby každý dojde úplně k jinému názoru. Někdo řekne, no počkej, ale tak to dítě přece jako nebude házet, ví, že prostě ten autobus nemůže být tak malej, aby se vešel do krbu, jo? Nebo prostě něco takového a řekne, ne, tohle se přece jako, to není žádný problém, jo. A nějaký psycholog ti naopak řekne, ne, tohle jakoby, tohle může v tom dítěti vzbudit nějakou touhu, prostě si to vyzkoušet a zapálit si něco v reálném životě, že jo. Takže jakoby tohle jsou, že to nejsou úplně jednoduché věci a připadá mi, že hodnotit to jakoby subjektivně v tomhletom pohledu může být prostě trošku problematický, respektive každý prostě dojde k jinému výsledku. Navíc tam třeba není uvedený jméno autora, kdyby tam bylo jako tenhle a ten člověk napsal ten a ten text, ale to se tváří právě jako, že to je výplot jako nějaký instituce, no, prostě, no. Ale to je právě špatně, jako tohle, protože v momentě, kdy to spojíš jako s nějakou institucí, tak to znamená, že to prošlo nějakým schvalováním většinou, a ne, že to je jako v podstatě recenze. Zase, jako já bych to zase úplně neodsuzoval, je fakt, že je to věc docela jakoby mladá, možná se to prostě vyvine do nějaký podoby. No to bylo to, co mě zaujalo na tom, že když oni to vyhodili, jako oslovili mě, jsem říkal, jo, tak tím na tím by se mohlo něco změnit. Dává to smysl, když je ta hra PEGI 3, super. A prostě a oni řeknou, dobrý, ale PEGI neřeší to, jestli ta hra je srozumitelná pro děti nebo ne. A prostě podívejte se, tohle to pochopí až dítě kolem 12 let, jako, a mladší dítě nemá šanci prostě strategii nebo já nevím co, prostě pochopit tímhle způsobem, tak si myslím, že je to úplně v pohodě, jako, jo. Ale hodnotit hry, jakoby kontrolovat to, jestli ten oficiální rating je dobrý nebo špatný, to už mi přijde prostě zvláštní. Pojďme uzavřít tady tuhle tu debatu a přesunout se na dotazy, které Lukáš tady vytípal. Lukáši, začni pípat. OK, tím ty dotazy z chatu logicky uzavírám. Jo, běž. Tak. Petr přeběhne přes kameru, to je dobrý znamení, na rozdíl od toho, kdyby to byla černá kočka. Tak, nejdřív tady jsou dvě otázky na Marka. Smejky, toho by zajímalo, kolik jste prodali kusů za první 3 dny na Steamu. To zatím nechcem specifikovat, ale já jsem něco hovoril Pavlovi a... Já nic neřeknu. No, ale jako je, prodává se to dobré, takže já jsem spokojený. Jinak já to moc nepočítám ani na kusy, ale jsem na peníze. Takže jsi spokojený s penězma. Ano, ano. No a Roli se ptá, respektive píše, že jsi povídal s Honzou Jirkovským o univerzu a příběhu té vaší hry. Já ještě se tam k vám koukám, že Smejky tam dodáváš jako řádově, jestli by si mohl. To se dá, myslíš, specifikovat? Zatím ne, jako, lebo aj tak on je podle mě moc skoro na to nějak to hovoriť, aj to je len jeden týždeň. A... Prostě Smejky, nebuď zvědavý, budeš brzo stát. Nedozvíš se Smejky. A já bych se možná skoro len tak nějak k tomu dodal, že zase, jako, že by se člověk stal zrazu nějaký multimilionár, tak to ne, jako v zmysle dolarů, hej. Tak. No každopádně ten Rovi si povídal s Honzou Jirkovským, kterýho jsme tady měli minule, no předminule. O univerzu a příběhu Minor Wars a zajímalo by ho, jestli můžeš ještě o tom vesmíru něco říct dalšího. Je to taková jako obecná, nemá to ani otazník na konci. Jo. Já nevím přesně, co tam Honzo hovoril. Já jsem to aj pozeral ten podcast, ale... Ne, on o Minor Wars vůbec nemluvil. Ne, tady ten, kdo se ptá, tak se bavil s Honzou Jirkovským. Jestli někde chodí Honza Jirkovská vykládá něco o vašem vesmíru, to netuším. Ne, tak on na tom robil těž, takže to jako v pohodě. Ale tak je to v roku 2081 a
snažili jsme se ako keby nasimulovat tie frakcie alebo krajiny, které jsou momentálně teraz na světě, že nechceli jsme vymýšlet nějaké nové frakcie, nějakých Harkonnenov alebo něco takéto, ale skoro také, že Čína, Rusi, Američania, teda Euroameričania. A to jsme si vlastně od současnosti až potom 2081. rok nějakým způsobem nasimulovali, to máme i v encyklopedii, tam je to napísané, kdo s kým sa kamarádil, kdo s kým bojoval a tak. No a vlastně ten svět je naozaj taký, že tie frakcie alebo tie krajiny proti sebe bojují, respektive ne úplně všetky, ale jsou tam také napätia a bojují ani nie tak o suroviny, lebo tých je tam teoreticky dosť, ale skôr zo strachu o to, že keď ja nezautočím na tú druhú skupinu, tak pravděpodobně ona zautočí na mňa a bude mať výhodu vlastně toho útoku. Takže z takéhoto dôvodu útočí. Lebo zase sranda je tá, že keď som tam mal nejakých spisovateľov ešte pred rokom, pred dvoma, pred tromi, tak oni riešili tú motiváciu, že vlastne prečo by ľudia v Minor Warse bojovali, hej, že jaký dôvod, keď tam sú milióny surovín, milióny asteroidov. No a vymýšľali aj také veci, že bojujú o ženy a tak ďalej, ale dokonca, že bojujú o jedlo, tak ja som si tiež hovoril, že OK, tak ale keby bojovali o jedlo, tak o čo budú bojovať, keď to jedlo zjedia, hej, že to sa nedá takto. No a tak nakoniec som sa rozhodol, že vlastne budú bojovať v podstate o ten strach, o taký ten normálny, že máš okolo seba nejaké prostredie a chceš si ho ako zabezpečiť a bojíš sa tej druhej skupiny, že ťa nejakým spôsobom predbehne a tak. No a s tou realističnosťou sme nechceli ísť nejak ako mimo od toho reálneho sveta, že nechceli sme tam mať laserové meče a nejaké fantasy prvky a tak ďalej. Chceli sme, aby to bolo také v podstate hard sci-fi, čo viac menej sa aj podarilo. A vlastne jediný taký trochu fantasy element je tá vec, čo nájdú oni potom na konci v tej hre. Akože úplne na konci, to je taký jediný, taký neúplne hard sci-fi. To je opak Might and Magic, že? Tam to bylo celý fantazie a nakonec přiletěl mimo zemštěn. Tak. Tím pádem se můžeme posunout na další otázku, která je od Credence, a ten už se ptá. Credence zavrzal a zeptal se, jestli bude na Games letos vyhlášena nejhorší hra roku. Myslím, že jsme nevyhlašovali nikdy nejhorší hru roku. Někdo tam měl udělali největší zklamání. Zklamání uděláme, protože Smakey tam měl dobrý podotek nejhorší hru. Je fakt, že bychom ani nerecenzovali. Asi z nás nehrál. Jako takhle, kdyby třeba nejhorší hra mělo být, já nevím, třeba Dishonored, jako když o ní mluvíme jako jedné z nejlepších, tak to bychom určitě hráli. A kdyby se ukázalo jako nejhorší, tak to bude nejhorší, ale... Podle mě to zklamání je takový je lepší. Jako víc výstižný. No. Tak, Stefano má dvě otázky. První je váš oblíbený herní soundtrack a žánr, který posloucháte ve volném čase, po případě skupina. Já mám rád soundtrack z Vice City, GTAčka. Já mám rád soundtrack třeba z Grim Fandango. Ten mám rád taky a oba máme rádi soundtrack z Homeworldu, viď? Ano. A z Neverhooda. A ze spousty dalších her, respektive jako kdo tady jsme na Last FM? Ty, já? Já taky ne. Vlastně kromě Marka nevím, jestli nepoužíváš náhodou Last FM, tak v tom případě si můžeš tak jako odpovědět, co poslouchá vývojář Minor Wars za muziku. No, například to Vice City, jako to je zaujímavé, ale tam, teda ak hovorím správnou verzi GTAčka, ale tak tam je dobrý soundtrack, ale to je fakt dobře urobené. A potom, než myslím, že Minor Wars máme dobrý soundtrack, to se mi naozaj páči. Ale potom například Crysis, tam si myslím, že to urobili dobré, čo ďalej. Potom ten God of War, tam byla dobrá hudba a určitě toho víc, no. Tačí pár typů, tak. No a za druhý se Stefano ptá, jestli bude Kareo Drda recenzovat Path of Exile, protože hrál betu a další bude v prosinci. A Stefano je ze hry nadšenej a myslí si, že takhle mělo vypadat Diablo 3. A Heller se zároveň ptá, jestli se Kareo do konce roku objeví ve Fight Clubu, protože by nám o Path of Exile mohl popovídat. No, nevím, jestli by mohl popovídat úplně o Path of Exile. Tak nějak úplně vím, že Karel, nevím, jestli to jako zkoušel někdy, ale určitě to nehrál v posledních tak jako třech měsících. Ale až to bude recenzovat, podle toho, jestli bude mít čas, tak jako dávalo by to smysl, když recenzoval Diablo, že? Bude mít srovnání. A jestli se dostane do konce roku... To záleží na Karlovi teď momentálně, jako to nevypadá. Já si myslím, nevypadá. Že to spíš není reálný, jako teďko. Tak, hele, Tobako se ptá, jestli čekáme na vánoční slevy na Steamu a na jaký hry máme zálusk, pokud na nějaký máme zálusk. Já na to rozhodně nečekám, ale jako jestli, to zjistím až to, protože jestli,
já jako většinou nemám tak, že bych čekal na slevu, ale až potom jsou ty slevy, tak spíš se děsím toho, co všechno si tam pak budu chtít koupit. No. To, jako a mám to trošku opačně. No, no, jako... Já už jsem tolko toho nakoupil, co jsem ani nevyštoval. No, jasně. Jo, tak jo, to je prostě to stejný koncept GOGu i jako Steamu, co se slev týče, jo, to je jako špatný. Martina, něco? Já si měl připnout kamera. Přepni to na nějaký celkový pohled. No, já na to taky nečekám, já jsem si ve slevách na Steamu snad nikdy nic nekoupil, ale letos o tom možná budu uvažovat, protože vyšla fakt spousta takových těch indie záležitostí, o kterých tady mluvil třeba Petr, který jako jsem vůbec neměl možnost vyzkoušet. Kdyby ty tam jakoby byly, tak do toho bych možná šel, v nějaký ty plošinovky prostě, na který jsem v průběhu roku fakt jakoby vůbec neměl čas, tak do toho bych asi šel. Možná, že letos poprvé utratím něco na Steamu ve slevách. Já mám záusk na XCOM a čekám na nějakou slevu XCOMu a nevím, jestli na Vánoce bude dost velká na to, abych se mohl koupit, ale pokud jo, tak si koupím XCOM, protože ten bych si chtěl zahrát určitě hodně. Tak, Gorkanček a Keys oba se ptají, jestli budou nějaké informace, jestli budeme informovat případně o War of the Overworld, pardon. Je to Kickstarter, který se tváří jako... Dungeon Keeper. Jako, já se na to díval už, když to... Myslím, že to byl ten samý člověk, co to dával do diskuze pod poslední nezávislý rozcestník a nemůžu říct, že by mě to úplně zaujalo a jenom má tak... Má pachuť toho Molinu a co? Ne, jenom proto, že jako nestačí říct, má to být duchovní nástupce Dungeon Keeper, aby to bylo zajímavý, to si nemyslím. Ale jako uvidíme, až nebude o čem psát, tak o tom asi napíšem. Tak, Meonis, jakou speciální edici hry byste chtěli k Vánocům? Cokoliv i už dávno vydanou hru, já osobně bych vybral Minecraft a to v podobě bloku v životní velikosti. Uvnitř by byla buď fleška nebo creeper, samozřejmě výbušný. Takže asi nějakou fiktivní sběratelskou edici si můžete vymyslet teď a tady. Mně se moc nechce nic vymýšlet, jestli má Far Cry 3 nějakou dobrou sběratelskou edici, což jsem vůbec nezjišťoval, jestli má, tak bych ji chtěl. Chtěl bych vymyslet něco, co tam určitě není, tak bych sem chtěl takovou tu, já mám z Far Cry 2 takovou podložku pod myš, která má asi 80-90 cm na asi 40, nebo tak nějak, jako poměrně velká podložka, která když leží na stole, tak se na ní dobře vylejvá kafe nebo nějaký jiný vařící tekutiny, aniž by se poškodil stůl jako takový. Takže bych chtěl mít takovou druhou podložku, aby mi vlastně zakryla ještě druhou část stolu, tam když vyleju kafe, tak to ten lak už trošku špatně nese. No. Takže když půjdu do IKEA, uříznu kus linole a... A ono na tom je takový, jako ono je takový hezký, že vlastně na té podložce k Far Cry 2 je to rozlitý kafe vytištěný ještě, jo. Takže je to hrozně promáčný. Texturou promáčný. Vytištěnýho kafe, když ti to ještě udělám. Tak... A ještě nějaký vystřílený nábojnice a jo. Tygří zuby třeba, kdyby tam byly na tom. Jo. Ty, já vůbec nevím, já žádnou zbratovskou edici jsem si nikdy nevím. Já se třeba těším takhle, jo, já už vím, co. Mně by se líbilo, kdyby k Vánocům stihnul Charles Cecil ten Broken Sword tak a poslali mi to, co jsem backnul na tom Kickstarteru. To máš blbý, to asi nestihl. Já vím, ale tak říkal, že si může vymýšlet. Tak to by se mi líbilo, já jsem tam zainvestoval docela hodně, takže mně přijde nějaká velká krabice ze spoustu věcí, takže na to se těším, až mi to přijde. Do Vánoc to asi nebude, ale to je fakt jako jediná výjimka v tomhle tom pro mě. Tak, mně by se líbila speciální edice s novým... Freelancer? Ne. A to není herní vlastně. Ne, nic, jako nic mě nenapadá. Fakt. Ne, já nechci doma žádný krám, Marku. Já se toho zbavuju. No, já jsem asi těž tak, jak hovorí Petr, že těž nechcem nějaký krámy. Proto mě ten Steam vyhovuje, že tam je to celé taky virtuálně. Žádné CDčka, krábíce, nič. Já jsem si vybavil, že bych rád speciální edici takový jedné hry nezávislý, se jmenuje Card Life, která a ta edice už je dávno vyprodaná, ale prodával se to v takovým plechovým něčem, takový plechový kapslík a vypadalo to docela pěkně, ale jinak taky jsem spíš... Možno, kdyby byl nějaký Rome Total War, čo bude teraz ta dvojka, tak by z toho bylo něče, nějaké také to rímské brnění, alebo tam nějaký meč, alebo ta prilba, by som bral možno. Tak, Vasser se ptá, jak to vypadá s Baldurem na iPada. Ale Baldur na iPada ještě nevyšel, já jsem teďka shodou okolností se s těma lidma bavil, vyšla PCčková verze, budeme ji recenzovat, nebo respektive už konečně máme kopii na recenzování, takže chopí se toho Aleš. Ta iPadová
nebyla povolená na App Store kvůli tomu, že byla brutálně zabagovaná. Takže Apple jim ji už asi jednou nebo dvakrát vrátil, takže na ní ještě dělají a opravujou. Ostatně ta písíčková je teda taky dost. Já jsem četl nějakou recenzi už na jako to. Drsňácky. A je to teda špatný. Jo. Takže uvidíme. Jako bugy tam je. Bugy, je to zabagovaný šíleně. Hmm. Jo. Takže, ale jako takhle, bude mít minimálně vzhledem k tomu, že je to Baldur's Gate zrovna a že i Aleš má víc, větší zájem o tu iPadovou než o tu PCčkou, tak se na ní potom taky určitě podíváme, jak dopadla. Ale nejdřív bude PCčková. Tak a poslední otázka je od Eddieho, který bude zase trošku rejpat Martina a ptá se, jak to vypadá s hlasováním, co s penězma z donate a jak to vypadá s trikama. S trikama to vypadá tak, že memory, náš grafik, je už asi dva měsíce navrhuje a je prostě úplně zoufalý, jako není schopný to prostě udělat, to je pořád určitě náhodou jsme, práci. Ne, no jako má, ale náhodou jsme minulý týden popíjeli u něj doma a vymýšleli jsme. Napady má dobrý, jako. Ne, to jsme fakt vymysleli jsme něco superovýho, jenom to doklepneme, až zase spolu budeme popíjet. Ale každopádně jako jsem tam zaregistroval, nebo zaregistrovali jsme tam nějaký docela jako ohlasy, že moc ty trika jako není úplně nejlepší nápad, takže ty asi uděláme z nějakých jiných zdrojů a nevím, jestli to o tom máme to říct. Bacha na to. Problematický. Jako. Martin, bacha na to. Já myslím, že to můžeme říct. Ne? Dobře, ale obrovský disclaimer, není to žádný slib, nebo jako, že to tak bude, prostě to je nápad. Je to nápad, náš nápad je a máme to tak trošku rozjednaný, že bychom chtěli nahrávat přednášky na GDSku, teďkon vo víkendu, a dát je prostě potom na Games, část z nich aspoň, ty prostě nejzajímavější, a na to by se dala prostě použít část peněz prostě z donatu. Jo. A teď jde o to, jako jestli vám tohle to připadá zajímavý nebo ne, napište to prostě klidně do for, jako je to prostě úplně jedno. My případně asi bychom byli schopní prostě to zafinancovat i z jiných zdrojů, ale tohle nám připadá jakoby smysluplná věc, je to prostě obsah, který je fakt zajímavý. GDSko je vyprodaný, tam už se prostě jako nikdo jako nemůže jít jakoby podívat. Takže z tohoto pohledu nám to připadá jako záležitost, která by mohla i někomu něco přinést a mohla by prostě zajímat lidi. Takže ale jak víš, vědět, na chatu první ohlasy jsou velmi pozitivní, jo, že jo a super a máte to udělat. Jo, takže prostě dejte pak klidně vědět ještě v diskuzích a takhle. Tohle je věc, kde nám ten donate fakt poprvé takhle jakoby obsahově dává jakoby smysl. Tak a to byl poslední dotaz a já než si Pavel tamhle vymění baterku, tak jenom jestli můžu, když tak mě dá ránu, jo, ale mě jenom tak napadlo, jak jsem si byl odskočit předtím. Jenom bych se chtěl zeptat na jednu věc, nechci rozjíždět tady žádnou velkou debatu, jenom mám jednu otázku na Petra, která souvisí tady s tím naším fightem jako umělecko, bůh ví jakým. Takhle, že prostě máš film jako třeba Transformers a máš film jako třeba nevím, něco od Ingmara Bergmana nebo od Tarkovského. Obojí je to film, obojí mluví úplně jiným jazykem. Takhle já to vnímám s těma hrama jako Dear Esther a s nějakou hrou, která je akční. Pro mě to médium je pořád to stejný. Jasný. Já to třeba takhle úplně nemám, jo, protože tady mi to srovnání jako hra a film fakt vrže, protože jde o ty mechanismy, jo. To by muselo jít o to, že ten film, že prostě myslím, transformeři... Já si myslím, že by se dalo vymyslet přirovnání, který by víc odpovídalo tomu, co je jako Dear Esther ve vztahu ke hrám. Jo, tam jde okay. Než jakoby jako porovnání Transformers a Stalker, je porovnání jako, já nevím... Tam je to obsahový čistě. No, jakoby obsahový. Stylový, no. Jakoby, jo. Jako tohle, to je porovnání jako Call of Duty a libovolná, vole, umělecká hra. Přeci jenom umělečtější hra, jako Braid. Ne, z mýho pohledu... Ale Dear Esther je... Když si vemeš ten jazyk, nebo tu metodu, jakou tu používá, tak Call of Duty a Dear Esther jsou si velice blízký. Jdeš takhle, doleva, doprava a spustí se skript. Jako, jo, ve skutečnosti jsou u sebe hrozně blízko, jako, tím mechanismem. Jo. Ne, hele, tady jde o to, že ta interaktivní složka her je jakoby kategorie, kterou ten film nezná a nikdy ji nepozná. To je pravda. A je to kategorie, podle které my ty hry hodnotíme.
Jo, a je docela důležitá. Z tohohle pohledu já prostě budu rozlišovat, co je víc hra a co je experiment. A nemá to mít žádný jakoby negativní nebo nějaký pejorativní nádech. Je to prostě o tom, že některý hře hraješ míň a víc si užíváš prostě, víc je to, blíží se to filmu nebo zážitku a v některý hře si užíváš čistě ty mechanismy. Jo. A já prostě... Třeba tohle je věc, kterou v recenzi 100% budu řešit, a když už to řeším v recenzi, protože to chci říct lidem, tak to zároveň rozlišu. Ale tak jako ty si čet třeba Teorofan, ne? Od Kostela. Ne. No tak to si přečti. Okay. Tam si myslím, že je to docela dobře, že jo, Pavle, jako tam si myslím, že to fakt jakoby dost precizně řeší, jaký jsou kritéria na hru, nebo co je to, co tě zajímá prostě na hře, a co je to, co tě třeba motivuje k tomu hrát. Právě ta interaktivita vlastně čím víc, tím lepší je, jako dobrá interaktivita, hej, nehovorím nějaká nasila alebo tak. A zrovna u toho D-Rester, teda já jsem to nehrál skoro, tak předpokládám, o čem je ta hra. Když jsi viděl první minutu, tak jsi viděl, o čem ta hra je. Tak tam té interaktivity teda moc není, hej. A že ono, určitě poznáte ty filmy, čo jsou také, že tě interaktivní film sa to volá, že vlastně chvilku běží animace, potom odklepneš nějakou variantu, že doleva alebo doprava, ide další animace a tak dále. Je například teraz bylo to Interande, alebo jsou nějaký taky zombici na YouTube a tak. Tak to je těž také, že je to hra, není to hra, to je plně dost podobné. Jasně. A já prostě vlastně v tomhle jsem rád, že jsi zmínil to, nebo že padlo to interaktivní, pro mě prostě D-Rester, a já teď jako nejsem proti vám, jakoby beru to, rád si přečtu The Ori Fun, ale pro mě prostě ta interakce se neomezuje jenom na to, co dělá která klávesa, nebo co můžu provádět za akce, jo? Že prostě T-Rester pro mě interakce je to, že jsem tam, že mě ta hra do sebe vtáhla a že já jsem ten, kdo se rozlíží a jde si tam, kam chce. Interakce zároveň mě... jako není jenom to, není že prostě kláves, určuješ, není mačkání kláves a určování, jestli půjdu doleva nebo doprava. To není jakoby interakce. V tom, nebo takhle, možná, že v tom úplně nejzákladnějším slova smyslu, jo? Ale prostě v tom to pak můžeš říct, že hraje rozvětvený video na YouTube, jako prostě, že jako, jo, jasný, to je prostě to samý, tam taky na něco klikneš a něco to udělá, jako, to je v základní definici interakce, ale prostě není to definice hry, jako podle mě. Jasně, a já radši... Hra je kombinace několika věcí, taky nějaký soutěživosti, výzvy, interakce. Tady bych se právě, to někdo i dobře říkal, že v angličtině, v češtině na to nemáme slovo, ale že rozdíl, nebo máme, ale prostě, že rozdíl mezi hra a videohra, že hra, že tam spadají deskové hry a že hra je spíš to, kde musíš mít nějaký mechanismus, nebo by tam mělo být tohle, co jak ty teď říkáš. Ale videohra je opravdu pro mě osobně, nebo videohry, nebo prostě jak to nazvem, je to svobodný médium, do kterého se vejde, nebo já do toho rád přijmu i ty experimenty, které můžou někomu naprosto, já neříkám, jestli ti má, nebo někomu má líbit D-Rester, jo. Je úplně v pořádku, když někdo řekne, to je úplná blbost, jo. Ale prostě klidně to do toho hodím pod tu jednu střechu nějaký definice videoher, nebo tak něco, to je celý. Tak prodáváte vyměněné baterky? Jo, už se vyměnili. Super. A já myslím, že jste si dopovídali, nebo ještě jsou nějaký dotazy? Ne, dotazy jsme zavřeli dávno už. Jo, takhle. V tom případě je tady na řadě soutěž. Minule jsme se vás ptali, k jaký firmě přirovnal Lukáš, k jaký současný firmě nebo studiu přirovnal Lukáš Idsoft. Bylo to ke Lukáši? K Kajteku. Tak, a mohli jste vyhrát, Petře? Mikinu, Assassin's Creed 3 a Xboxovou originálku Assassin's Creed 3. Nutno poznamenat, že už jsem jim, výherce mi ho za chvilku řekne, ale já už to poslal. Dneska jsem vyřídil ceny za posledních 6 podcastů, takže jestli někdo psal, že mu ještě nedošla cena a bylo to od stovky nahoru, tak je to v pořádku, protože jsem to posílal až dneska. A historicky poslaná cena dřív, jako než jsme ještě oznámili, kdo to vyhrál. Vyhrál to Mirek Procházka z Českých Budějovic, tak gratulujeme, Mirku. Nová soutěž je o Far Cry 3, o Mikinu Far Cry 3 a o PC verzi Far Cry 3. Docela pěkná Mikina, já chtěl čmajznout, ale moc velká. Jo. A tady tohle kombo, které vás zahřeje v zimě a pobavíte se s ním u počítače, tak vyhraje ten, který správně odpoví na otázku, co dělali Pavel a Lukáš v Endless Forest. Co vyráběli, co dělal nejvíc Pavel a co dělal nejvíc Lukáš. Říkali jsme to v podcastu. To jsou dvě otázky. To je jedna otázka s dvěma.
Lukáš dělal něco a já jsem dělal něco, takhle. Dobře. A svoje odpovědi posílejte na adresu podcast@games.cz. Příští týden z vás Petr jednoho vylosuje, ta z těch správných odpovědí samozřejmě. A budete moct vyhrát Mikinu Far Cry 3 a Far Cry 3 pro PC. Asi bychom možná mohli dodat, jaká velikost té Mikiny to je, jestli je to XL-ko, když to by to bylo velký, tak... No, jako... po M-ku je L-ko? No. Já to napíšu do diskuze, pro jistotu, nechci kecat, ale myslím, že to bylo L-ko. Okay. Nebylo to jako velký vomoc, ale vlastně nebyla to moje velikost. No. Dobrá, tak a to by bylo pro tento podcast už úplně všechno. Já se nejdřív rozloučím a poděkuju Markovi, že tady s náma vydržel a popovídal nám spoustu zajímavých věcí o Miner Wars. To bychom taky mohli dostat Miner Wars do soutěže pro naše posluchače nebo diváky. Můžeme, no. No skvělé, tak paráda, paráda. Dobře. Tak díky. Je, a já jsem ještě zapomněl, ono to teda k tomu moc jako nesedí, ale potřebujeme udat ten kód na tu dotu. Takže to dáme ještě k tomuhle tomu skvělému kombu, ještě dáme kód do... Ne, vybereme druhýho někoho. Tak vybereme ještě někoho. Tak druhý člověk, který správně odpoví na tu otázku, co nejčastěji dělal Pavel a Lukáš v Endless Forest, tak vyhraje co, Martine? Přístup do, teďko ne public beta, nebo prostě do bety, do bety Doty 2. Super, to je, myslím, docela, beta to je docela přitažlivý. Takže už do toho, kluci, nevstupujte s nějakýma dodatečnýma informacema. Ještě jednou, Marku, díky, že jsi přišel. Čau. Tak. Mám odjistit, albo? Ne. Petře, rozluč se nějak hezky. Zažďár. Martine, ahoj. Já se také loučím, ale ještě nikam neodcházejte, protože Lukáš se s vámi rozloučí 107. pravidlem klubu rváčů, které zní... Baník, pičo.